Dámy a pánové, vítejte u 51. breakdownu. Kluci minule oslavili beze mě, protože jsem byl out, ale viděl jsem sako, bylo to jako hodně ve stylu, to jsem musel ocenit. Hlavně s kšiltovkou Fair Play Finka. Tak dobrý věc, Patrik, jsem nežel. Já jsem to říkal hned, mě za to lidi vyhlásili. My ti taky říkali, hrát, ať si jsem dáš tak. Tu kšiltovku nebo to sako? Kšiltovku ještě. Sáčko musí být. Musím být pod tím. Každopádně proběhlý UFC 274, proběhly Bellator, proběhly PFL-ko a čeká nás Bellator a RFA víceméně. Tam vlastně i boxík. A čeká nás UFC? UFC Rakic Blachovič. Boxík? No. Kanelo, že ho prohrál. Jo, tak jasný, no. No, může zmínit. No dobré, jdeme na to, začneme komentářema klasicky. Začneme otázkami. První je Dominik Blažej, zdravíme. Pozdrav ho. Zdravíme Dominika. Čo tam čo? Ahoj. Dobrý. Zdravím ve spolek, opět super díl. Aha, fakt napsal dík. Jak už jsem psal Radimovi, jo, takhle jakože super, děkuje, jasně. Mám dotaz ohledně Michaela Chandlera, myslíte, že je reálný souboj s Conorem? Nemyslíte si, že by teď pro Tonyho bylo lepší do 77 a brát spíše lehčí soupeře, kteří nejsou v žebříčku? A pro koho je to myšlený, ten Conor? Pro Chandlera. A to nejde další otázka, ale je to bez čárek. A takhle jsem čet Forresta Gumpa, tam není jediná čárka v té knížce. Takže vždycky čteš a říkáš si, skončilo se, uvidí, začíná nová věta. A pak už to přestaneš vnímat. No tak v první řadě pro Chandlera to asi reálný je. Dana o tom mluvil docela dobře a nadšeně. Chandler ho vyzval hlavně ve veltrový váze. A protože když vidí Conora, tak si asi říká, že ta lehká úplně nebude jako už optimální, takže se musí jako přizpůsobovat jemu, no. No a chtěl bych vidět jako Chandlera ve veltru. To by byl taky dobrý. Dobrý zápas za mě, každopádně. No a Dana jako říkal, že prostě Conor není ready a že tohle je jako sice dobrý, jakože Chandler se jako objevil, ten zápas dává smysl, třeba za 3 měsíce se zase objeví něco, nebo někdo předvede nějaký výkon, objeví něco jiného, takže to je jako, že se mu ten zápas líbí, ale že stejně jako záleží na tom, kdy Conor bude fakt ready naskočit a potom se začne teprve řešit co, ale jako těch možností pro Conora je x, že jo, to prostě... A Conor mu hlavně hned odpověděl, že jo, ale v určitý fázi jeho kariéry, tak, tyhle, no. Takže spíš jako, když se bude vracet, tak bude mířit... Až bude Chandler po 3 prohrách. No a proto nehojit lepší do 77, tak to je hrozně těžký, protože on není jako obrovská lehká váha. A v 77. On je velký, ale není nabitej, takže jako schazuje se mu asi, jako řekl by, že ale ne easy, ale relativně normální. On je takový kostnáč, takže se mu ani nehodí nabírat 10 kilo. Plus ještě větší granáty by dostával. To už by nebylo dobrý. Spíš bych mu dal teďkon z někoho jako mimo úplně top 10. Aby jako udělal, chytil tu jednu výhru. A ono to zní, a pak to bude 24-letý frajer, který bude za 5 let titulový vyzývatel. Je to těžký. Udělal si jméno na to nemu. Nebo s Hookerem vlastně. Hooker se teď zvrací do toho, že jo, zase do lehký váhy. A double knockout, no. Takže tam by to mohlo být jako dobrý matchup. Žebříčko by to dávalo jako smysl relativně. Pak je tady... To je jak na Bisping, on mě chce nachytat, abych přečetl ten název The Asshole. Zdravím, borci. Co se vám vybaví jako první pod pojmem Humble Pie v UFC nebo i na české scéně? Za mě zmíním třeba Johna Wicka. Počkat. John Wick je film, že jo? Jasný, no. A je to James Wick, ten fighter. Proti Gaethjemu. Potvrdil, že je Justin Homer Simpson MMA a pak to skončilo, jak skončilo. Druhá otázka zní, co říkáte na bonus 30k v bitcoinech pro Namajunu za výkon proti Esparze? Díky za díl, jste skvělý. To jsme včera řešili a jde o to, že to volej fanoušci, kteří byli naštvaný, že jejich oblíbenkyně ztratila titul, ale měla platit pokutu spíš. No. A hlavně ten bonus od těch fanoušků je vlastně to už druhý turnaj teďkonc, který se rozdával ten kryptobonus. A vždycky to vyhrajou jako ty, co mají nejvíc followerů, no, to je jasný, vlastně no. Jako na Instagramu. Je škoda, že to neslouží pro to, aby to třeba dostávali nějaký takový šikovný, třeba z prelimů lidi, že by si mohli vydělat jako trošku víc. A kolik fanoušků vidí ty prelims? Právě, já vím, no. A zase teďkonc dostávají ten hlavní bonus těch 50 tisíc většinou ty lidi z těch prelimů, nebo většinou. Teď to vyjde zrovna. Jako jo, no, že možná se to tím srovná, že ty největší hvězdy budou dostávat od fanoušků krypto a ostatní dostanou od stříčka. Což by docela dávalo smysl.
Tomáš Krejčí. Počkej, ještě k té první části Humble Pie, jenom jo, Humble příklad. Pie, no tak jasný. Jako na naší scéně nejvíc napadá jako Carlos Vémola, že jo, jako s Attilou. To by přišlo jako, že bude chodit kanálem, tam, ho jako, tam ho spokornil jako nejvíc. No tak na chvíli, trochu. Na chvíli, no to ani ne, tak jako v řádu dní si myslím, že to bylo, ale... Do vypsání dalšího zápasu. Prostě. Ale jinak mě nenapadá, jako, že by někdo byl úplně jako nějaký jako sebevědomý a pak by jako dostal nějak tvrdě. No, Karlo si takový nejvíc, že? Tak ten o tom mluvil prostě jako, že chce vyhrát a pak ještě takovýhle finish, tak tam i sám jako to uznal, ale nějak jako nikdo další na to, no. Jak na Clash of the Stars? A pak tady až po vrtulnících, postavil se tomu jako chlap, nemá se za co stydět. Tomáš Krejčí, ty vole, vy jste tak mimo, že to ani není hezký. Děkujeme. Je pondělí, tak ty vole, jako, co bys chtěl? Co říká v pátek, ne? Jo, to je ten nechtěl problém s bábosynem. To je rozjetá kauza už. Okay. Pavel Hosnedl. Dana White říkal po tiskovce po turnaji, že... Ne, na tiskovce po turnaji, že Cowboy se den před zápasem futroval u Zacko Bell a dostal otravu jídlem. Jeremy Kimball, klasický. To musela být asi dobrá chálka. Jinak Gaethje mi přijde, že udělat ten poslední krok k titulu mu není souzený. Nejsem moc jeho fanoušek. Oliveira určitě budoucí Hall of Famer. No tak jestli se futroval v Taco Bell, tak... Já u něj mi to nepřijde, že ten nebyl jako standardní, já musím, že on jako takhle to má hozený. A hlavně to... už ví, co si může dovolit, tak. Že? To je prostě špatná surovina. Nesmysl zápasů, to se stát může. Tak jako sapivko, no. A podle mě to tělo je náročnější a se potom náchylnější. Potom schazování, že přece jenom jako taky, vím, že i Rým měl přece jenom problém s tím suši, že se dával, taky měl travu. No, tak to je syrová ryba, ale to bys neměl jíst právě. Takže jako stane se, no, ale škoda. Gaethje nevím, ten se vždycky odchýlí od taktiky, ale k tomu se dostaneme ještě. Musí být potaz jako s kým zápasil taky, že jo, jako ty dva zápasy titulový. Trošku to urychlíme, co nějak. Kolik ty máš teda času? Dvě hoďky? Potřebuju před jednou vyrazit, a je 10.30. Dobře. 30. Daniel Kaňa. Zdravím, borci, všimli jste si debaty Rogana s Cormierem o dělání váhy během zápasu Dumont a Chiasson? Rogan tam mluvil o tom, že by bylo lepší, kdyby byl jiný systém vážení a DC mu oponoval, tak to musím doplnit. Jinak díky za skvělou práci, kterou děláte. No, bohužel Premier Sport už neumožňuje přepnout do originálu, což jako... No, tak to, to byl prelim tohle stejně. To bylo na prelims, aha. Tak to jsem neviděl. Ale počkej, já mám DigiTV a tam to přepnout jde. Ale když jsem se pak pouštěl přes O2 v tom prohlížeči, tak tam je jenom ta... Jenom česká, nebo český slovenský, A zase zajímavý k těm, co nenavážili. Jak prostě se to úplně... Už jsme to řešili i minule, ale prostě teďkonce je to, dá se říct všude, že ten, kdo nenaváží, tak prohraje. Ta Norma Dumont byla velkou favoritkou, na ní bylo snad 1,30 něco kurz a na Macy Chiasson bylo 2,7. Vyhrála Macy Chiasson. A řešilo se, že to jako mohlo jít na obě strany, tohle jste zrovna. No a Norma Dumont nenavážela o 2,5 libry, tak jestli jako prostě to s tebou jako v tom zápase něco udělat. To je hrozně obecný. To může být tím, že mají zrovna krámy, protože nejde váha, protože se cítí dobře. A taky to může být u někoho prostě, že to nedával a musel se na to vykašlat, na to sekání, nebo to ještě zkoušel do poslední chvíle, nebo se na to vykašlal. Tak to prostě nejde. Oliveira taky nenavážil, ale vyhrál, takže to není úplně... No ale tak tam to bylo jako... to nejde to zobecně tady z toho. Potom je tady otázka od Sedoxe PDP, jak bychom viděli potenciální zápas Kozma Masvidal, vtipálek. By ho naházel David, to je jasný, ale ty bys ho nepustil z oktávy. Abych mu nepřál, ty vole. Adam Berny. Hoši, jste hodně ostří. Na mé stupnici ostrosti jste někde na úrovni Carlose Condita. To mě hodně potěšilo. A to je ostrý, takže jedna dobrý. Z těch nejlepších pochval. To je, kdyby si dostal zapálivost, ty vole, z 5 papriček 4. Přesně, to je to. Je to hodně dobrý. Na titul to nestačí, ale... Přesně. A jsme v tom mixu už. Je tam ještě full prostor pro to zlepšování, ale už tam nějaká ta úroveň je. Kešit na fr i chyt. Cože? Díky za podcast, jinak z těch reklamní okénko. Jinak z těch Zero je mangovej a světle zelený Ultra Monster nejlepší. Výborný jsem. Yes. Hlavně ten. Monár. Přeběhlík, ty vole. No. Ano. Tak ty vole Red Bull se nepozval, ty vole, tak... Co jsi to řekl tady, zo? Co? Zbyněk Kocian. Zdravím, pánové. Jako vždy skvělý díl, moc děkuji za vaši práci.
My děkujeme. MMA je sledují dlouho od turnajů Colosseum 2 či Pride FC Critical Countdown 2005. A proto mám otázku, která pramení ze širšího záběru. Jak se osobně díváte na turnaje typu Votore či King of the Streets? Jestli byl již takový dotaz, omlouvám se za duplikaci. Nebyl asi. Mm-hmm. A koukám se na to dost skepticky teda. Votore je skvělý. Votore je polský promotion s Valičkama, viď? A mají tu platformu velikánskou. No jasně, a teď to najdu. A počkej, a to není to na tom betonu, jak se tam hážou? Protože King of the Streets asi bude King of the Streets, King of the Streets neznám, ale Votore, jako tam byly zajímavý fajty. Já teda u těch jakoby extrémnějších pravidel bez rukavic, s hlavičkama, s tímhletím. Jak se jmenuje to na písku? Vždycky bych tam řešil tu... možnost, jak dlouho ty zapasníci vydrží, no. Jako to MMA už takhle na to tělo strašně těžký. Ale teď to bylo jako... že to mělo úžasnou atmosféru, že to je taký temný, ponuřejší. Takže jako samozřejmě je to krásný, ale ty zápasníci by měly být placený aspoň jednou tolik, aby to mělo smysl to zápasit. Jinak prostě je to, na toto zkusit je to super mít ten zážitek, věřím, že je to pecka, ale dělat tam kariéru je hrozně triky. No tam, tam chodí právě spíš jako po kariéře, teď tam zápasil Marcin Vzrošek, který vlastně byl v KSV dlouho, byl i šampionem snad pérový váhy. A jako nakonec kariéry jít do Votore si asi něco přivědělo. To je trošku trend, no. No tak teď jsem Bena Rotvela, do Bernaklu, Ano. Já vím, no, penízky, no. Ale jako tyhle ty zápasy úplně nevyhledávám, ale zase to prostě k nějakým způsobem k tomu MMA patří, jako všechno další, jako freak fighty a tohle z toho nějak, z něčeho to vychází a v tom Polsku mi to přijde úplně jako spjatý s tím vývojem, tak je to nějaká odnož, která tam prostě funguje a jako tam, zrovna tam u nich to k tomu patří, se myslím, no. A třeba v tom Rusku tam máš Top Dog organizaci a ten Hardcore Fighting Championship. A tam je tak nesmyslná úroveň zápasení a prostě jako je to ve finále nejčistší forma boje, že jo. Takže jako když do toho jsou ochotný, tak rád prostě jako nejsou ty rukavice, tak jsou ty šrámy na ksichtě, ty otoky, zlomeniny v obličeji, hrozný. Tak. A nevím, a jako sport, který už zahrnuje ground and pound bez rukavic, tak už je moc, je to přísný, na můj vkus. No. Jako já chápu, že to máš na seznamu, chceš mi odškrtlý, takže jako to třeba hecneš, dáš ten fight, ale jako no, pak dostaneš vymláceno, měl jsem ten zápas, neměl ty vole. Právě. Jak šel Artem, to bylo s těma balíkama slámy. To je on šel ještě proti tomu, nebo to bylo hardcore. Proti, šel v Bernaklu, s olympijským boxerem, dostal hrozně. No. A tam zápasy na zemi, tam to nějaký kanvas? Ne, tam máš slámu okolo toho. No slámu vím, ale to je na zemi. V boxu to neřešíš a tam všichni zrou v džínách a v teniskách. Tam je jako chyba toho, že tam máš prostě beton na té zemi. Tady až Keller. Kluci, shorty, děláte skvěle. Děkujem. Podcast, ne? Každý vždycky bude píčovat na články, kde jsou Clash of the Stars, jo, to je k tomu minulé vlastně. To a podobně, koho ten content nezajímá, tak ho ani neotevře. Mě osobně tenhle virál baví a pár článků do týdne nikoho nezabije. Amen. Někoho nezabije, takže někoho jo. Navíc, když to má takovou sledovanost, jo, pochopím. Jo, to jsme mluvili minulé a to je jako takový rozumný názor nebo pohled na tu věc. No, nezajímá tě to, přejdi to, zajímá tě to, už si to. Ano. Finanční poradce Radima Krajila, formerly osobní kuchař Pavla Bartoše. Jak on začínal? Zvukář Cirkusu Octagon. Pozdravujeme všechny tři. Když už byla řeč o šedé eminenci českého MMA a mentorovi Shorties, kdy konečně dostane prostor Pavel Trbušek? Vzhledem k množství jeho následovníků by views letěly rapidně nahoru. My jsme dostali zákaz si ho brát do huby tohle člověka, takže to asi musíme přejít. Takže ty ho poslechneš? Ne, tak to neposlouchej. No. Pavel je kyselý, kde se řeší zápas, ale jinak nevím, jako jestli jako hosta je to taková rozporuplná jako postava, jako určitě měl co říct, spíš to spíme s nějakým speciálem, bych to viděl třeba někdy zase. A u Patrika byl, že? Jo, ale spíš to jako, nevím, při nějaký sledovačce. A to byl zrovna dobrý díl tam jako, byl reprezentativní. Jo, tak já jsem myslím, že tam si získal jako spoustu lidí i že prostě poznali, že jako fakt ty znalosti má a hol jako to, že jako svůj. I když teďka taky mi přijde, že se jako už ani tolik nekomentuje a už tam není kolem toho jako takový halo, že dřív vždycky po každém příspěvku se robil jako Pavel. A když tam nebyl, tak lidi psali, kde je Pavel a teď už je to taky jako sklidnější, že občas něco napíše, občas ne, ale celkově jako ty bitvy tak nějak utichly mi přijde. Michal Bálek, vůbec se ještě neví, jestli Leva odejde do Reálu. Teda do té Barsy, že jo, jsme řešili tady.
jsi řešil ty hlavně. No jasně. To byl tvůj kůň, ale to je pravda, no. Ještě jsem se znova teď přeřek. No já spíš jako jestli nevíš, jestli je to. Nevím, nevím. Tak dík. Milan Lakomý, super chlapi, dík. Jestli je Lakomý a řekl tohle, tak to musím váš život dojít. Jospes, to panoptikum dává za zápas 40 000 korun, ale až po zápase, proto kryl žebra o peníze, který teď nemá. Vlastně dává smysl. Aha. Mm-hmm. Roubíček Benda jedou MMA. Jo, a pak tam ještě ten Jospes psal, tady jsou sestři zápasu i rozhovory s mladým Jirkou a je tam i zápas s Futerou a je to nějaký 40-minutový sestřih a jsou tam fakt jako všechny mače a... Je to hodně zajímavý, no. Když tak třeba... to si když tak rozklikněte v komentářích no. pro fanoušky Jirky. Pod 50. dílem je to. Mm, tak ještě dáme dva. Preventivní úder. Je strašně vtipný, jak sedíte u toho ministolu. Je správně domácký, jak jste sundali boty. Tak zažili jsme Ameriku, ale v botech tam dvě hoďky nebudu zbytečně. A Rencek, velký bůh, Kvádro a Bejska. Bejska, jak šlotovka? Mm. Aha. A to je jak Bart... Ne, jakože... Ne, ale tak on je to bez diakritiky, tak nevím, jestli to tak... To je jak Bartošákův jídelníček. A Radim odepsal, to je styl Rensku. To je styl. To je styl. Jsem trendsetter. Tak jo, trošku to posunem. Na to byl Lexa vlastně, já jsem to koukal hodně. Mě to posílal tyhle ten. Posílal mi do fotku Biggieho i starýho, jak prostě je v tom, je v Kvádru a v Šoutovce, dřív to nosili prostě. Prostě musel no, být jakoby, v tom filmu, že jo? No musel si být jakoby, že jo, jako poháklej, ale prostě musel jsem zachovat jako ty kořeny, takže... Prostě, můžeš dostat, můžeš se dostat z ulice, ale nemůžeš dostat z ulice na sebe. Přesně tak, no. Je to furtce, no. Jo, tak jestli, zase tam bylo 50 komentářů, tak jestli jsem něco vynechal, tak se tam ripoustněte, ale trochu já myslím, po posunem, když jsem se díval tam to. Protože ještě chceme zmínit, jak jsme byli na premiéře filmu určitě. Jo. Tak zmiňuj. Proto jsem měl to sako, když tak. Tak, byli jsme pozvaní na premiéru Jirkova filmu nebo dokumentu Cesta bojovníka. Bylo to ve světozoru, který má kapacitu... 356. Správně. Míst. Rozumím. Jak tomu příběh, proč to ví. Co tady přeli. Ale... Ty jsi mi říkal, že si to už nebudu v pondělí pobavit. Ale... Mazdar. To má napsaný na zrcadle. Vyhej ale... ruká v tom. 3, 5, 6. No. ne asi. Vole. Jinak jako... bylo to dlouhý, já nevím, asi hodinu a půl, čtvrt, zhruba, tak nějak, že to bylo takhle, jako pokud člověk jako sleduje Jirku podle mě delší dobu, tak tam úplně nezazní nic jako novýho, ale je co dobře, cihla, co ta cihla? Ale dobře, tak no. Že dostával cihlí, tam zazní a celkově jako nějaký nový informace, ale to spíš jako dobrý je v tom, jako já, člověk, který ho třeba sleduje delší dobu, to vnímám tak, že to je jako ucelený prostě dokument, který když se podíváš, tak asi přesně víš zhruba prostě, kdo Jirka je, jakým směrem jde, jakou má cestu, jaký má myšlenky, takže pro lidi, kteří třeba jako úplně tolik nesledují, tak si myslím, že to je ideální jako vhled do toho jeho života a vůbec jako... Jsou tam ty věci, které ho utvářely asi jako člověka. Určitě zazní tam prostě jaký jako... Promiň. Takže můžu. No, jako vidíš tam, že se prostě v mládí vybouřil takhle a teď už asi nemá potřebu tyhle věci vyhledávat. Mluví tam hodně jeho ségra, o něm řeší tam prostě osobní problémy z dětství. Jako že, že vlastně Jirkovi umřel táta, když byl malej. Já jsem jako nechtěl nic jak spojovat z toho děje. Takže jako pro ty, co... Ale já myslím si, jako, že mám Jirku docela nakoukanýho a... Hodně věcí jsem tam taky. A hodně věcí, jako mě tam překvapilo. Určitě můžu doporučit tady ten film. Běží to teď konc na Voju, režíroval to Petr Hrubec. Myslím si, že jako odvedl dobrou práci na to, že to točili jenom 4 dny de facto. Tyhle, tak... Vlastně podílel se na tom Daniel Slanec, který dělá kameramana Oktagonu. A je vidět, že si je rád hraje s dronama, že jak tam zabírali tu přehradu, ten jeho barák v lese. Jak plave jako v té vodě a ta kamera jde za ním. A to, jako, hezky to je hezky zpracovaný, si myslím, že výborně i takový jako citlivě pojatý ty intimnější témata a zároveň, jako, že tam odhaluje prostě je to mládí, prostě, jako, že se rubal, že to jako otevřeně přiznává, ale zase i zatím je nějaká jako myšlenka, se dá říct, nebo prostě nějaký motiv. Akorát tak je tam ten jeden rádoby emotivní moment, jak mu ukápne slzička, vůbec to nedává smysl v kontextu. Ono, já se pak četl o tom, že to jako... Dával tabák do očí. Přesně, právě, no. Jako, že to bylo jako autentický, ale ne, že by tam jako byl nějaký dojemný moment, ale že jako si dal tabák do očí, ale... Říkám, tak víte, jak ti dá slza až dolů a pak spadne, že fakt jako je to...
to bylo jako trošku možná na sílu, ale zase jako přišlo mi to docela to, že to tam sedlo a nebyly tam žádný úplně klišovitý momenty, takový hezký vhled, říkám, jako člověk, který třeba úplně nezná, když tohle pustí, tak si myslím, že má jako dobrou představu a může se snadno stát jako Jirkovým fanouškem, protože to hezky ukazuje toho bojovníka jako z víc strán. Není těžký se stát Jirkovým fanouškem. A jako takový komplexní pohled. Takže to pak byla ještě jako tiskovka krátká, kde jsme se úplně asi jako nedozvěděli nějak jako nic extra novýho, jenomže vlastně celý tým odlítá už 16. příští pondělí, letí do Tajska, do Phuketu, tam budou trénovat a budou odřízlí, což berou úplně jako... Největší bonus té věci. Hlavně je to dobrý, že to v podobném časovém pásmu, že jako zápas. Ale že to je takový jako, že fakt tady věřím tomu, že Jirka teď byl v Praze, že jo, a plnil si mediální povinnosti a furt každý po něm něco chtěl, jim lidi kolem mě prostě měli x rozhovorů, ale mi jasný, že jako tohle je věc pro ten mainstream, takže prostě si plní povinnosti, který třeba dřív neplnil, že jo, skrze nějaký ty mainstreamovější média, takže je super, že odletěj, tam budou zašitý, dobrý, budou dělat nějaký videohovory, ale to si můžeš, že jo, nějakým způsobem korigovat. A budou tam prostě zalezlí, budou doladěvat přípravu a pak se přesunou do Singapuru vlastně ten týden na ten Fight Week. Pro mě úplně ideální řešení a že se tak jako odstřihnou prostě od těchto všech vlivů a budou mít větší klid. Měl by do 14 dnů vyjít countdown s Jirkou? No, možná jo. No chodí týden před turnajem, chodí countdown v neděli. Takže to jsou 3 týdny spíš. Koliká ty je dneska? Dneska je 9. 9. Na zápas je 11. No, tři nějaký 3 týdny. Což se natáčelo, když byl v tom Phoenixu, co? No on řekl něco, nebylo to tak a ty? Měl jsi pravdu, ne? Jsem jenom korigoval. No a dneska vlastně přišel trailer, když jsme u toho oficiální promo na turnaj, takže se na to lidi už můžou podívat, samozřejmě hlavní role tam je Glover s Jirkou, plus turnaj, prostě je tam Ševčenko se Santos a Joanna se Jank, tak to jsou taky největší hvězdy. A vlastně mi došlo, že Wiley s Joannou teď půjdou o title shot, když je Esparta šampion, protože obě dvě dvakrát prohráli s Rose a nešli by s ním po třetí. To bylo hezký moment na tiskovce, protože se právě o tom bavili, jakože co teďkon, že ten zápas, že Rose, k tomu se ještě dostaneme a Dana tam jako tak jako se díval na ty své to asistenty. To všichni vyplý, když o tom bude mluvit, teď o tom zápase. Na ty asistenty a, jako, a říká, jako, že ještě bude důležitý a dívá se na ně, jako už jsme to oznámili. A pak jenom začeptá jako Joanna s tou, ale jo, to už žádnou oznámený, tak jako, že pojď a že přesně to promluví do toho, do toho dalšího vývoje v té divizi. No. A ví se už, jestli je to pětikolák? No nevíc. No, plně to koncipu furt jako trojkolák normálně. Já bych řekl, hlavně mě, měsíc do zápasu to povýšit do dvě, když nevědí bojovnice. No, se o tom spekulovalo, Joanna byla ve studiu, jak je vždycky kvážení, jak je tam DC a takhle. Tak Joanna byla ve studiu a sama říkala, že ještě furt neví, jestli je to 3 nebo 5 kolák. Ne? Tak uvidíme. Takže PFL byl první. No, vezmeme to postupně. Tak řekni Jindrovou. Martina Jindrová bojovala s UFC veteránkou Vanessou Melo. Byl to první zápas vlastně turnaje a celkově nedala jako... Nedala jí čuchnout. No, dá se říct, jako, že relativně dominantní výkon, nebo prostě dělal si svoje. Melo se tam snažila několikrát jako přenést ten souboj na zem nebo na to pletivo, ale Martina skvěle bránila. Vlastně nevím, jestli by byli na zemi, ani nebyli podle mě ani jednou na zemi, nebo jestli krátce možná, ale na tom plativu byly jako nejdíl ty sekvence, ale jako Martina to dokázala otáčet, prostě vypinkávala si a jako jasná výhra se dá říct, 3 body, škoda, že se nepodařilo ukončení, protože pak tam Melo podle mě byla docela naholená, nebo že tam ty kontry byly docela jako štiplavý. Byly výborný, ale jako Melo stále... Jo, právě, takže... Jako držela, no. Jako na to, co unesla, to jsem všiml. Jako na jednu stranu si řekneš, že mohla mít extra body a na druhou seš rád, že ji vidíš po těch pár zápasech v MMA takhle trpělivý výkon podat a nehnat to, když to není jistý. Ne, určitě. To výkon skvělej, škoda, že ji necvakla, ale... V tom prvním kole vlastně, tam trefila to dlouhý kombo, že dala všechny 3 údery nebo 4. Ale fakt pěkný, soupeřka unesla teda jako nesmysl. A to, že Martina má kopit to, že jo. I ženský je to vysoká váha, takže tomu strana je. Takhle vypinkává 4 hodiny leváka, to si myslím, že hlavně je dobrý, že vlastně je v tabulce teď 4. a vlastně jediný, ani Kayla Harrison si nepřipsala ukončení. Jediná, kdo vlastně ukončil zápas, byla Larissa Pacheco, která vlastně měla knockout hned v prvním kole, takže měla hned quick six, rychlý 6 bodů. A jinak tam jsou to. Gleison Thibault prohrál na body? Nebo si chtěl k tomu zápasit? Ještě k těm ženským. Ještě k tomu vlastně, že když nenavážíš, to mě zaujalo, no. I když vyhraješ, tak nemůžeš získat žádný bod a máš minus bod. Což byla ta Jenna Fabian, kterou jsem potkal v AKA kdysi dávno, jak jsem se na ní s vámi podíval.
Santa vyhrála taky jakoby víceméně jednoznačně v postoji, hodně podobná jako Martina, vlastně ty jako spolu by udali krásný postojový zápas, kdyby se potkali. No hlavně ona porazila tu Julie Bat, která je bývalá šampionka Bellatoru. No a přesto vlastně... Je bez bodu. No ale Julia Bat dostala ty 3 body, že? I za prohru. To je jaký hrozně přísný, jakože... To už je přísný. Jakože nevážíš, dobrý, ten mínusový bod beru, ale že ti nedej ani žádný bod za tu výhru, tak to je takový tak je to, jako... Je to prostě Grand Prix v té váze, ty si nedal, viď? Jako, že bych chápal ty minusové body, takže prostě, ať už pak předeš no cokoliv, ne, já nechápu spíš to, že dostaneš, že dostane to, právě, to, no. ta, co je prohraje, 3 body. Že už to máš v kapse, že i když jako prohraješ, tak prostě víš, že jako 3 body máš. Nemusíš podat vlastně žádný výkon, můžeš se pošetřit, nechat se klidně. No a kdyby vyhrála, tak má 3+, něco, nebo má prostě ty 3 jistý? Kdyby třeba vyhrála na body bat, tak kolik by měla bodů? No ty 3. Měly by jen 3, no, prostě. Jasně, no. Tak tím pádem to je takový jako... Tam vlastně jediný, jak to můžeš změnit, je ten knockout jo. Vlastně no, ve druhém nebo chápu, v prvním že, nebo že ve druhém kole. Připíšeš rychleji. Hmm. No tak to bych do toho šlo takticky jako na jistotu a máš 3 body v kapse už tyho přestupu do oktagonu. Je to takový, když ještě taktizovat zvlášť tý lize, se taktizování docela jako může vyplatit. Každopádně to dobře rozjetí pro Martinu, že jo, prostě jediná ta měla těch 6 bodů, jinak Kajla se čekalo další rychlej finish, ale nakonec ten výkon teda nebyl takovej, takže furt tam jako je velká naděje na postup další, no. Koho chytne ve druhém zápase. Představil se Rory McDonald, který šel proti Brettu Cooperovi a vyhrál v polovině prvního kola na té zemi vůbec jako mu nebyl soupeřem. Podobný průběh byl pak v zápase Antonio Pettise proti Milesu Priceovi. Ten vyhrál na Triangle a taky to byl rychlej finish a oba dva si připsali Quick Six. A nevím vlastně, kdo je tam největším soupeřem pro Pettise v té váze. Tak oni... Pettis ale nešel Grand Prix vůbec, no. Jasný. A hlavně zase problémy s váhou, zase jsme opět u toho Ray Cooper třetí, který vlastně už vyhrál 2x sezónu PFL ve Veltru. Nenavážil a ještě jako teda prohrál s kým to Carlos Leal no. Něco takového, tak to bylo i vyhodnocený i jako největší upset vlastně toho turnaje, takže okay. Ten Thibaut vyhrál. Prohrál Split Decision. Vyhrál na Split Decision. Tak to zkontrolujeme ještě jinde. Splition. To bys to hodně zkracoval. Tak málo času nemáš. Ne? A řekni, že vyhrál Edmundžur. Měl jsem pravdu. A tam vidím červený políčko. Jakou má barvu, Pavle? Je to červená, no, vidíme. Měl jsi pravdu. No a také Kayla Harrison šla proti té Marině Mokňatkyně. Mokňatkyně. No, vlastně. Tak se jmenuje ten, jak s ním dal remízu Jirka, ne? Mokňatkyně, jak měl jí s Badem v oktagonu. A to byla šestinásobná mistryně světa v sambu a nechtěla se nechat hodit úplně. Reprezentantka RCC, teda RCC Archangelu Michal, vlastně, kde trénuje Martin Vodecky. No, přecházíme na Bellator v Paříži, který byl v pátek. Bylo když taky RCC. Jo, vlastně no, Ragozin tam vyhrál, viď? Který dostal na body od jednoho rozhodčího 30-24. Okej. Okay. To už tam melta, ty vole, jako. Odpovídalo to, jako, zhruba. Od jednoho dostal 30-27, od druhého 30-26 a od toho třetího 30-24. Dobrý, jo. Jako vyhrál, jo, jako bez diskuzí, ale tak jde o to, jako. No jasně, no. Okej. Okay. No tak na prilim z Bellatoru byl například Soren Buck, který porazil Paddyho. Paddyho, no. Cage Warriors v zápase 2 šampionů, bylo to tak? Bylo to champ versus champ? Ne, myslím si, že ne, ale to bylo... Ty vole, to mi... To mě nutí to pogooglit jenom. No, tak... Ty vole, tak to jsou to jako základy. Dneska já vím. A hlavně jaké to... No, s kým šel Buck, jak měl to epický promo, takový to hezký. To bylo Pimblet, jo. Jak před týdnem všechno v pohodě a teď najednou je toho moc, ty vole. Tak je toho moc, no. Jo. Ale mám pravdu, když jindy. Ve slabších dnech jindy právě. No, tak například jsem představil Lawrence Larkin. Víš, jak nemám moc proteinů. Jasně. Který jsi mi dodal později. To dodává na mozkových buňkách, to je známý, ale. Lawrence Larkin, veterán UFC, který byl například první člověk, který kdy vypnul Ponzi Nibia před lety. Porazil Kayla Stewarta, byl to hodně dobrý zápas, i když jako ten Stewart od začátku bylo vidět, že je horší prostě než Larkin, že si s tím asi poradí, ale byl trpělivý Larkin a vyhrál koncem prvního kola a přejížděl ho. Potom tam byl zajímavý zápas Davy Gelun,
ten byl domácí, i když, jo, on byl z Normandie, jsme bádali, co to je za vlajku, je normandský bojovník. Okay. A šel proti Benjaminu Branderovi, který jsem si říkal, odkud ho znám. A pak mi došlo, že když šel s Honzou Malachem Arda Adas, no, tak já jsem prostě věděl, že mezi Paradiserem a Malachem šel ten Adas prostě s nějakým Branderem v Německu. A nikde na internetu ten zápas není dohledatelný, takže jsme vůbec netušili, od čeho se odrazit, protože tam Adas, myslím, prohrál na body, že to měl celý tři kola a docela by se nám to bývalo hodilo a našli jsme to. A ten Galun toho Brandera přejel ve druhém kole, myslím si, že to bylo na domlácení z krucifixu. Ale fakt jako krásný trpělivý výkon, že bylo vidět, že by mohl jít po submisích, ale počkal si a furt jel dál a dál. Otvírej čakry furt. No, tady máme nějaký někdo, že v popředí podcastu, který teda neuvidíte, ale my se tady tam trošku vaříme. No. No každopádně bavme se jako main eventu, Joel Romero versus Alex Polizzi. Ukazoval jsem klukům, že si sázím s kurzem 2-6, že vyhraje Romero před limitem a čtvrt hodiny jsem trpěl u toho, protože finish teda, jak víme, tak přišel v čase 4.59 třetího kola, i když to bylo odmávaný až prostě po konci zápasu. Rána padla vteřinu před a Romero, ten se dostával do zápasu první polovinu toho prvního kola a potom už si byl strašně jistý. Tak trošku jsem se bál, no. Ale pak teda v začátku jsem si říkal, že bude pomalej a že se o něj trošku bojím, i když dřív byl fakt nevypnutelný, ale potom, když se dostal do tempa, tak už se začal věřit 45 podle mě. A že jo, tomu Polizzi mu je 30 a stejně po 15 let mladší než soupeř. Hrozný zlo. No ale ten Polizzi, ten měl nějaký highlight prostě za pár zápasů před tím, že dostal hrozně naskočený koleno, už ho domlacoval soupeř na zemi a on se prostě z toho dostal a vyhrál na rear naked choke, ale úplně zkušený, že mu tam vlezl během vteřiny, propnul ho a takže bylo vidět, že má prostě nesmrtelného soupeře Romero. A teď on mu jako furt dával víc a víc tu zadní, rozjížděl se, dával mu kontry a vlastně ve druhém kole tuším ho sestřel na tu zem a místo, aby ho šel domlátit, potom se tam zřítil, tak jenom zvednul ruku a vítězství. A takže jsem si říkal, tak jsem zase vsadil na dobrýho koně teda, že který jako tam nepřišel vyhrát na finish. No a ve třetím kole naštěstí teda to ukončil, ale co mě zaujalo bylo, jak bleskově dává ty sproly. Že prostě ten soupeř jenom trošičku sníží hlavu a on už prostě ho zalehává a pak jako dává smysl, jak dobře časuje ty naskočený kolena, protože fakt má to oko úplně nesmyslný. No, nevím, co se pro něj nabízí, jestli zase titulový aspirace, i když teď je v light heavyweight. Asi záleží, že se ještě dovyvine ta pyramidka a tak se asi budou řešit ty plány, no. Nicméně hlavní zápas Ryan Bader versus Cheek Kone 2. První zápas skončil kontroverzně po nějakým eye poke, tuším, že to byl no contest. No contest. No a druhý zápas byl teda horší, ještě o poznání, protože Bader viděl, že ho může kontrolovat na pletivu, ale ani se nesnažil dotáhnout takedown, byli tam tak jako na půli cesty vždycky k tomu strhu na zem a byl hrozně pasivní, ale vyhrával kolo za kolem a říkáš si prvním ve druhým, že by to mohlo ještě nějak dopadnout, že se rozjedou a v půlce čtvrtý už si říkáš, jo, tak tady se skončí na body. Skončilo to 50-45, Bader obhájil titul a bylo po turnaji. Příští týden je MVP versus Storley, měl tam i původně v Londýně proti Amasovovi, který, jak víme, na té Ukrajině. Tak, projedeme to letmo, nebo? Jo, když už to dáče, tak zase nezazdíme úplně. Jo, bude tam zápasit Paul Daly proti Wendelu Giacomovi, myslím, poslední, že měl... zápas Paula Daly. Měl mít jinýho soupeře, tuším. Jde tam veterán UFC Oliver Enkamp, ten je zajímavý, jde proti Marku Lemingrovi, to neznám. Potom Charlie Ward, ten je z SBG. Conorův kamarád velký, jak tam skákal, no, do klece za něj. Jo, a zajímavý je, že tam jde Elina Kalionidu proti Kate Jackson. Elina zápasila s Petrou Částkovou v Bellatoru a pak tam jde Kiara Penko, která zápasila na štvanici proti Magdě Šormový. Uh-huh. Tady proti Lančaně Green. Na hlavní kartě jde Fabian Edwards, brácha Leona, proti Liotu Machidovi. To mohl být zajímavý zápas. A hlavním zápase teda Logan Storley, bývalý NCAA wrestler, úspěšný, který má myslím 10-1 rekord a jde proti... Padl akorát samosovem. Jo, má 13-1, dokonce 8 KO, 5 výher na body. Proti teda MVP mu, ale tušíme, že... Že jako... Oprozatímní titul. Obecky. Jo, ale vlastně na té kartě měl jít Romero s Manhoefem.
původně, to, jo, Manhoff, že zasahoval při nějaký tý loupeži a ten zápas se teda hned vypsal na nějakou další kartu. Na Dublin. Na jo, Dublin. Pravda, vydol Dublin někdy v srpnu nebo září, že to hodili. Hm? Tak to bychom měli v rychlosti Bellator, který dlouhodobě zanedbáváme, protože má fakt tristní promo a vždycky se o tom dozvíš v den turnaje třeba, že to je jako, podle nějakého plakátu. Tak pak už rovnou asi UFC? Asi UFC jdeme, nebylo nic mezi tím. Vychází to, no, pravda. Nebo jestli teď chceš ten box teďkom proložit v rychlosti. No, já jsem ten zápas ještě neviděl. Já taky ne. Prostě Canelo postupně chodí furt váhu vejš, váhu vejš, s tím Kovalevem mu to ještě vyšlo, i když na ten zápas jsme tenkrát koukali, jsem tě fakt zvyklal. Že jsme koukali u tebe potom, co byl BMF titul. No a ono to bylo, oni, hele, když je box a UFC v jednu dobu, tak oni v půlce hlavní karty na tom boxu to začnou zdržovat, aby jako lidi po main eventu UFC přepli na box, že? Aby aspoň ten hlavní zápas, když už tam nic jiného zajímavého není, tak aby si ho lidi pustili. No a já jsem viděl jenom ty scorecards a bylo to snad 113-111, to znamená, že to je, že jako, no, jedno, teď ne, není čas, no, teď řešíš biznis. No, bylo to teda jako bodově těsný a říkám si, tak počkej, jak se ten bivol musel předvést, aby mu to dali na body 115, s Canelem. 113. Jo, takhle. Takže jedno, dvě kola prostě. Se to lámalo, bylo to 12-kolový. Ale že prostě, když Canela porazíš na body, tak to musíš vyhrát rozdílem 3-3, jinak je to remíza nebo prohraješ, že jo. A lidi, co jsem viděl, ale jako beru skepticky, už bodování lidi psali, jak to, že je to takhle, když Canelo prohrál tak 10 kol. Takže nevím, jestli narazil jako kvůli té velikosti, nebo jestli na to nějak, jestli přišel na něco, na nějakou mezeru, ten bivol, protože... Bivol byl hrozně rychlej a pohyb jako fakt dobrý, přesný zásahy, jako vystřeloval to tam, a Canelo, dá se říct, že byl jako bezradný, vždycky tam jako nabil jednu za celou dobu, pořádnou na tělo. Ale fakt si to ten bivol, bivol jako vydřel a zasloužil si to. Asi jako... Prostě potřebuje mít trochu tu fyzickou výhodu Canelo, no, aby tě šikanoval trošku a pak se zlomíš. Ale jako to bodování mi taky jako přišlo jako do světý, že ten bivol podle mě vyhrál tak o 4 kola, teda ne o 2. Začátek zápasu dali snad všichni rozhodčí, minimálně těch prvních 5 kol dali všichni Canelovi. A tam už jako jsem si říkal, že nějaký jako z těch úvodních kol určitě ten bivol vyhrál. No, nevíš, co jsem si říkal po prvním zápase s Golovkinem, já teda. Zvládneme vybudování. No, jinak Canelo chce uplatnit hned tu klauzuli o odvetě, takže asi se možná odloží právě ta trilogie. Trilogie s Gennadym. Nicméně teda bivol jenom obhájil svůj titul, protože Canelo byl v pozici, když ho získávat. On má tituly prostě níž. No, co jsem chtěl, už když šel s tím Billy Joe Sandersem, který je teda levák, tak bylo vidět, že ten Sanders se dobře připravil a přesně ty mezery, kdy se Canelo vyskákává mezi kombinacemi, tak ty napadal, že v tu chvíli vystartoval a trefil kombo nebo prostě minimálně powershot nějaký a prostě vyhrával kola, ale pak si snad poranil očnici, něco takového, měl hrozný otok a přerušovalo se to. Takže to byl jako jeden z posledních kompetitivních zápasů, co měl teď Canelo do toho bivola. Já jsem zvědavý, musím doplnit, no, vzdělání ještě. Dobrý zápas. Protože jako to tě zajímá, že někdo takový dominantní, tak co musí udělat ten druhý, aby ho vyšachoval, prostě, že tam to není jenom o tom, že máš dobrý levej hák, tak dáš levej hák, prostě tam musíš jet podle strategie hrozně dlouho a hrozně komplikovaně. Jdeme na UFC. Jenom ještě jenom tu váhu, než to začneme jenom na rychlosti. To je velká pravda, protože to bylo docela kontroverzní, vlastně... Kde je macháček, když ho člověk potřebuje? To asi paleček, ale vlastně... Olivera šel podle mě poslední navážení z té základní sady. Ještě, že 3 hodiny před tím, co nenavážil, tak dal ten tweet, že váha hotová. Dokonce i trenéři dávali večer před tím ve čtvrtek, že už mají váhu hotovou. A to by nešlo poslední na váhu, to je zase lež podle mě. No, možná si to myslel, k tomu se dostanem. Navážil 155,5, což znamená půl libry přes šampionský limit. 230 gramů to bylo. No, 226 dokonce, jako celkem je to jako nic. No a dostal hodinu a půl, myslím. Hodinu dostal, Což neoholil si hlavu, to mě hrozně štve, že mu chybí 200 gramů a neskusí si oholit háro prostě. Což jako všichni jsme si říkali, že už těch 200 gramů vycedí nějakým způsobem něco a vlastně na váhu hodin později přišel a namážel stejně, což prostě přesně jako ty vlasy váží málo, ale přece jako nemá jich úplně, že nějakou čupřinu tam má, tak mohl to dát pryč a nevím, celý se oholil, nebo já nevím. Ale
bohužel to prostě nedal a vznikla vlastně situace, kterou my známe tady od nás jako Carlos Dětělinka, že prostě šampion přišel o titul už před zápasem, nebo respektive podle těch pravidel to je, že ve chvíli, kdy stoupne do oktagonu, tak jo, tam byla ta grafika, že tam měl lightweight champion a teď se to, zamazali a bylo tam přesto, což by mě zajímalo, kdyby jako on skrečnul ten zápas. Tak podle mě by byl teda šampion, protože ten zápas, že by se celý zrušil, to nenevážení by se zrušilo, ale tak jako není takový špekulant, že jo, a to je jako mě tak napadlo, že kdyby jako chtěl jo, hodně něco, tak si dá takobel s kovbojem a řekne, že má otravu a je hotovej. No každopádně přišel o titul, takže o titul mohl bojovat prostě jenom Gaethje s tím, že už bylo před zápasem potvrzený, že ve chvíli, kdy Oliveira vyhraje, tak je prostě jednička divize a má jasně garantovaný další titulový zápas, takže vlastně jakoby v případě výhry nebude mít opasek, všichni ho stejně bereme jako šampiona, když vyhraje, tomu se dostaneme. A hlavně ten problém asi vznikl kvůli tomu, nebo Dana to vysvětoval tak, že prostě oni mají na hotelu prostě nějaký ty svoje digitální váhy, kde se můžou přeměřovat. Zase jsem přemýšlel nad kobercem teda hodně. Jestli jako ale jednou se nevážil s kobercem a pak přišel tam, kde nebyl. Spíš tam to byl problém, takže prostě jak tam byly nějaký evropský bojovníci nebo jako různě z celého světa, evropský jsem tam nebyli, ale to je jedno, prostě měl 155 kilo. Z celého světa, tak tam šachovali s těma kilama a librama nějakým způsobem, a že tu váhu jako někdo rozladil a že pak prostě ukazovala jako míň než měla. Někdo tam i říkal, ten Schnell říkal, že bylo 0,8, Dumont zase o 2 libry a každý jako to bylo rozházený, takže Dana říkal, že teďko najme ochranku na váhu, aby tam jako někdo byl, ale furt prostě platí to, že ta kontrolní váha je kontrolní, ale furt se bere ta oficiální UFC váha, oni bude tu decimálku, že jo, furt, takže jako na tým musíš navážit, ale bohužel jako popisal ten tým, Oliveira to popisal tak, že šli spát ve čtvrtek večer, měli hotovo, že prostě žádný pití, žádný jídlo, máme hotovo, spokojení, ráno stali. To ti ještě spadne něco přes noc, že? Spadne, no. Tak oni s tím asi počítali, no, že to možná znamená, jako, že mají. Přesně, jako, že už asi se tomu blížili, no a ráno, že vstali a zjistili, že prostě má kilo přes, takže jako na tom pracovali, ale už to nestihli, protože ta váha je poměrně asi ráno brzo, že vstaneš a jako řádu jako hodin jdeš na to vážení, takže Gaethje zase bránil, že měl stejně a že Brazilci Dumont i Oliver nenevážili, takže to je jejich problém a takovýhle. Teď už je to jedno, ale každopádně byla jako zvláštní situace prostě, že tak jako to chvíli trošku jako očernilo ten turnaj, ale zároveň to bylo zajímavější, protože lidi chtěli vidět, jak to dopadne. A divná situace byla, když šel Romero právě odvetu s Whittakerem a váhu neudělal Romero. A teď jenom Whittaker šel o titul a kdyby Whittaker dostal jakožto šampion vypínačku v prvním kole, v první výměně, tak by furt zůstával právoplatným šampionem a prostě sice měl tu prohru na rekordu, ale nic by to neznamenalo. Takže tady to bylo v obráceně a když projedu prelims, tak co se hodně řešilo, byla Lupita Godinez proti Ariane Carnelozi, kde byla vítězka Lupita Godinez. Dále už jenom Godinez. 30-27, 30-26, 30-26 byly body, ale lidi říkali, že mohly být jako klidně 2-3 kola 10-8, že to fakt nebylo kompetitivní. Ale myslím si, že fakt, když už je to kolem těch 25-24, tak se do toho těm rozhodčím nechce to dávat úplně, no. Že jenom 30-24. No tak Ruska jiný svět. Jiný svět, přesně. Životní styl. Samozřejmě na karty v Rusku a na karty s Kanelem se to nevztahuje. No, byl tam jako rozhodčí Kuba Miller. To byl tam RCC. Jakože ten, co nabodoval 34? Nevím vůbec, jako, jestli byl zrovna u tohohle zápasu na bodech nebo v kleci. Potom teda Ortegova stará, Tracy Cortez proti Melissa Gatto. Já ho zasnil úplně. Ortega, není špatná. Ani no. Vyspomínám na Homera Simpsona. Homer, je tam zaseklej papír v té tiskárně. Smažený tapír. Ne, asi jo. Dokonalý. Uhradíte synovi plnou škodu, je-li to vůbec možné? Je-li to. Takže Tracy Cortez vyhrála 2-1 na kola. A potom featured prelim. Ne, kecám vlastně, tady jsou ještě fight passový. Takže na jejich vrcholu šel André Fialhu, nevím. Fialo asi. Nevím, tak vždycky ve starých Fifách, jak byl ještě český komentář. Cristiano Ronaldo. Patejš si to? Petr Svěcený a Bosák? Robin Hu. No a Fialo šel proti Cameronu Van Kampovej, debitujícímu. Van Kamp ho na začátku zápasu nahulil něčím. Bylo vidět, že trošku zavrávoral Fialo. A potom teda ten Van Kamp už si začal věřit a vyvrcholilo to tak, že si z dálky nabil zadní zvedák a ještě těsně ho minul a v tu chvíli dostal přední hák. A Fialo teda má teď za 2 týdny 2 výhry na KO v prvním kole. Má za 3 měsíce první 3 zápasy v UFC za sebou.
s tím, že první prohrál s tím Pereirou a od té doby dvě výhry, takže má slušně našlápnuto. Prej říkal Dejnovi v zákulisí, že se další zápas brzo, takže je možný, že ho uvidíme. A dostal ještě výkon, jako... výkon večera? Já myslím, jo, že dostal. No. Jo, společně s Michaelem Chandlerem, pochopitelně. Fight of the Night, Brandon Royval versus Matt Schnell. K tomu se dostaneme za chvilku. Čeká nás malá pauza a já vám představím spolupráce, které probíhají v rámci projektu Fairplay Thinker. První je choketopus.tv, server s výukovýma videama, kde najdete třeba výukovku s Davidem Dvořákem na MMA Striking, choketopus.tv a promokód HOMOLAK15. Dalším partnerem je goldnutrition.cz, výživový doplňky nejvyšší kvality, certifikací, že neobsahují žádné doplňkové látky, goldnutrition.cz a promokód HOMOLAK10. Další díky patří klukům z Monster Energy, že mi zasluhují drinkama, a taky MMA Shorties za to, že šířej ty podcasty mezi vás do světa. Díky a jsme zpátky. Potom byl zápas Blagoj Ivanov versus Marcos Rogério de Lima. To bylo hrozný. Hrozný a klasicky Blagoj Ivanov no. na body. Musí být fakt oblíbenec pro matchmakery, že každý, kdo se nějak rozjede, tak nebo je atraktivní. Tak on moc nezápasí. Ale on dokáže jako i s těma jako atraktivníma bojovníkama ten zápas je jako úplně... Tak už když šel s tím juniorem da Santosem. No to myslím přesně, že hlavní zápas. Že junior da Santos tyhle, jako je atraktivní těžko, nebo byla jako je atraktivní, asi ještě je atraktivní stále. Jako tak to bylo jako absolutně nudný zápas. No. No, takže porazil Bena Rotvela, Taitu Ivasu a Rogeria. Tak to jsou dobrý vítězství, ale vlastně ani jedno si za rámeček nedá vyloženě. No. Každopádně teda vyhrál 2-1 na kola, jdeme na toho Brenda Royva, který od začátku do toho naskočil. A Matt Schnell ho tam snad nějak natrefoval. Byl na ústupu Royval a Schnell šel po gilotině, myslím. Kejvej aspoň. Děkuju. No, jenže pak z něčeho nic, prostě Royval chytnul tu gilotinu jednou rukou, děkuju. No, měl jí takhle, vlastně tam chtěl to chytit přes ruku, ale když viděl, že to nepůjde, tak tam provlíknul jenom tu jednu a když se začal dotahovat, nech toho už, ale. Máš naprostou pravdu a ve všem s tebou souhlasím. No, a v tu chvíli Schnell začal hrozně rychle klepat, ale oběma rukama, takže to muselo být fakt jako nepříjemná bolest. A skončilo to po 2 minutách a stihl se tam stát hodně. No a dostali zápas večera. To jo, jako... A tak jako když, když se tam celou dobu něco děje, tak vůbec no, nemůže být proti. Oliveira Gaethje, že jo, tyhle, to mělo o minutu a půl díl, tyhle, a stalo se tam toho taky dost. Jo, jako, no. Co říkáš? Prvela jsem řekl. Jo. No, potom teda ta Chiesan proti Dumon. Tam jako bylo zvláštní, že to bylo split decision a přitom dva rozhodčí. No, že to dva rozhodčí dali 3-0 pro Chiesan a podle toho třetího prohrála 2-1 na kola, nebo 1-2. Viděl jsi Rinalda s Robertsem? Viděl jsem ten šoker jenom. To bylo dobrý. Fakt, já ti to ukážu, to vypadalo, kdy mu dal taserem. Mu dal jab a on se fakt úplně roztřepal. Hej, trefil sweet spot. No a tak jako takhle jsem to fakt nikdy neviděl. To, no. Ježiš, já tady mám toho Tonyho uložený, ale to nechci koukat. Žabáka to mi. Show me. Ty krásu. Ale fakt jako extrémně, jsem si říkal, začátku to vypadá jako, že si zní... No, jestli si dělá prdel, ale úplně ne. To je zlý. Danny Roberts je ten, co dostal naskočený koleno od Pereiry. V debitu, nevíš? To si nemyslím. Od jakýho Pereiry? To si nemyslím. Michela. Jo, takhle, jo, od... Hot chocolate, takzvaný. Já už mám ty vole to v nájmu v hlavě jinýho Pereiru, ale to... ale, jo, to byl ten další řek. Jo, máš pravdu. Dostal jsem se ti do hlavy. Jo, byl to asi to. A jako hodně zajímavý zápas, přestřelovali se tam a Trinaldově 42 snad a jel v tempu úplně celý 3 kola. DC s Rougenem řekli tak 17krát, že bys mu netipnul 42. No, tak pak už bys mu to typnul, protože o tom mluvili furt. No, určitě doporučuji tenhle zápas. Potom Randy Brown vs. Skills. Když jsme u Daniela Cormiera, tak byl uvedený do síně slávy. Jo, pravda. To asi hodně zaslouženě. Jo, tak jako DC už v jednu chvíli, když po druhý prohrál s tím Jonesem, tak to vypadalo, že je prostě věčný smolář. Že tu svou chvilku na vrcholu si užil jenom, když byl Jones mimo.
Jenže pak to teda... tak je, ale... No v poltěžký, no, počkej, jo. Počkej, no. Tak jako pak dostal, pak byl ten no contest, že jo, zápas, protože měl teda zakázaný látky v tom utkání, takže se to zrušilo. On šel uvolněný titul, počkej, šel z... No, s Volkánem. Ne, oni mu ho vrátili a potom šel teda s Volkánem a s Ramblem odvetu ještě. Ale pak vlastně během jednoho roku, potom co mu ten titul vrátili, tak se stal double champem a užil si. Jo. Užil si fakt jako dobrý vzestup a měl trilogii se Stipem, že jo, on to... Tam je to zasloužený celkově jako vzor, pomáhá mladým, trénuje a všechno, komentuje. To a že už to vypadalo, že asi jako nebude nikdy jo. Šampion a pak najednou za rok dva pásy. Měl nefalšovaný býv jako jeden z těch, jako... Jedna z největších rivalit, opravdu, no. Opravdu jako jedna z největších rivalit v UFC. Já mám rád ten okamžik, jak tam říká DC v tom rozhovoru, jak to okopírovalo UFC od Octagonu, že říká, že je připravený jako tam umřít a Jones prostě se na něj podívá a říká, tak buď. Nebo vlastně něco v tom si jakože úplně chladnokrevně úplně to měl v prdeli, jako, že by měl být připravený umřít. Nejlepší byl ten moment před tím vážením, ten jejich stare down, jak se do sebe pustili. Jak schozili tu stage. No, tak to bylo jako... Tam byl Enik, nebo někdo tam, že tam ani nebyl Dana při tom stare downu, že tam byl někdo jiný. To je jedno, kdo tam byl. No, jasně, byl matchmaker nějaký, ale tam to bylo hodně divoký, no. A celkově ty výměny prostě na ti tiskovka do sebe šly, to prostě byla radost pohledět, no. Že ho porazil po prokoksování. No, třeba prostě byly jako punchliny tam jako lítaly z obou stran. A... Takže začátek hlavní karty Randy Brown versus Chaos Williams. Někdo dával do diskuze, jak si vsadil s kurzem na 27. No, to byl týpek, co mi píše furt ohledně kurzu vždycky, když to je jako člověk, který objevuje jako fakt nesmyslný kurzy, jenomže ono to většinou je jenom na tom, na sázkový kanceláři Nike, která je na Slovensku a ty jako z Čech se tam nemůžeš. Jo. Takže pro nás je to úplně nahoru. No. Okay. No, ale objevil tam právě tady ten kurz Randy Browna na submisi s kurzem 26, což je jako absolutní jako totální ústřel na typ sportu, bylo tak 4, 5, nevím, ne? Nevím, jestli 9 nebo 11, ale ten rozdíl je jako furt masivní. A před zápasem to podle mě ještě spadlo, třeba na 6-7 nejvíc. To možný, ne? No, tak to skončilo na body, to byla pěkná válka, jak by řekl Bartoš. No a potom přišel útlum OSP proti Shogunovi, kde vyhrál teda Ovin Saint Preux na body, ale bylo to takový rozkouskovaný, nebyla to vyloženě rvačka, která byla hodila oku. Jenže potom nastoupil Michael Chandler proti Tonymu Fergusonovi. Viděli jsme vintage Tonyho v prvním kole, ve druhém ne. A jako, líbilo se mi, hodně sympatický bylo, že zakontroloval ten samotný low kick, to vždycky ocením. Ale ten Chandler, jak už prostě vždycky dopadne, jak se protočí. A až potom začíná zápas, když dostane knockdown. Mm-hmm. To měl jednu dobu Frankie Edgar. Máš že... problém, Filip Geznár píše, že poslední větu z článku si mohl odpustit, takže ty vole... Jako? On si mohl odpustit hodně věc v tom prohlášení, ne? To jako mi přijde trošku nefér napadnout. Že jako se z tebe celý svět dělá prdel, že seš buraná, rasista, ne, nevím tom, co. Vole, tak... v tom článku, jak se teď vydávali, jak v něm psali v zahraničí, tak teď mi jenom píše článek dobrý, ale že poslední to jsme si mohl odpustit. A co je to poslední věta? Co tam bylo, to nejde, musím podívat. No, já jsem tam Filip Grznár byl na Bloody Elbow a psali tam o tom jeho názoru na válku, že by to bylo super. No nejenom o tom názoru, všech skoro kontroverzních prohlášení. Jo, že to a tak. A Filip Grznár se za řadu věcí omluvil a každopádně ve světě to vrhá špatné světlo na české bojové sporty, no, ty zápasníky, no tak to s tím se jako se nemůže rozporovat. Hlavně to bylo aktuální už předtím teda. No ale pacha, hlídí se záda, ale. A přihodí stín. A už slyšíš rychlovarno konvici, jak cvaká, vole, tak bacha na to. Salát je hotový. Jo, sorry, já jsem to jenom předušil, jsem musel hned, že to zapomenu. Každopádně Tony mě teda povolil, když po skončení prvního kola Chandler pásnul po zadku. A, jako, jo, a Katman mu utíral tu krev, že jo, taky odstrčil. Jako ve svém, to bylo a, ale on má takový momenty, že když nastupovali s kovbojem a měli ten stare down jako přes celou klec, než půjdou, tak ho zabíral kameraman. Je tam vidět, jak se odkloní ten záběr a přepne. No ale v tom prvním kole teda
to, no, líbilo se mi, že Tony už věděl, že Chandler si všechno připravuje jabama a zadní na tělo, mm-hmm. že se potřebuje zkrátit vzdálenost. A na začátku bylo vidět, že Tony promáchnul loket úplně jako na hroznou vzdálenost, mm-hmm. ale prostě věděl si, že čeká, až se mu tam přiblíží a že ho chtěl seknout. Takže jako přišel s dobrou strategií, pak mu mezi kolama říkali trenéři, ať nedává lokty z takové vzdálenosti, ať si je připraví a že ho nesmí nechat dávat low kicky zadarmo, že to má všechno nechat, že to má všechno kontrovat. A vlastně v polovině kola dal Chandler ten takedown, ten faxilovej. A Tony mu hodně zašlapával kyčle, aby prostě ho měl daleko od sebe, dával mu lokty, svazoval ho a Chandler taky tam měl dobrý ground and pound, ale řešilo se, že já jsem tam měl ten anglický komentář. A hrozně přehlíželi lokty ze zad a ty techniky a říkali, že Chandler ho tam hrozně ničí, i když tam prošla třeba čtvrtina úderu. Mm. Že tam byl jako aktivnější Tony. Taky si myslím, že jako i víc škody napáchal jako Tony z těch zad. Relativně to první kolo bych mu dal jako komplet. No a ve druhém kole teda Chandler, byl to první asi úder toho kola a Chandler prostě počkal, až Tony půjde do té jeho strany. Tam se trošičku natočil a dal to rovně. Trošičku natáhnul ruku a bylo vidět, že Tony je v tom opačném postoji a nabíjí si zadní, ale jako zvednul bradu a takhle mu to letělo a nemohl to vidět. Bylo to fakt hrozně z ničeho nic, že úplně jako a rozpad se, sesuv půdy klasický. A hodně dlouho zabírali Chandlera, protože se Tony probouzal, no. že tam bylo vidět ten prostřih, jak ho otáčejí na záda, ale pak už zabíral jenom Chandlera a vždycky, když dlouho člověk slaví a berou jenom jeho, tak víš prostě, že nechtějí zabírat, protože ho tam křísej a je to ošklivý. Třeba podobně, když vypnul Lee Gillespieho, tak taky hrozně dlouhá oslava, furt ho zabíral. Jirka Reese, no, přesně. Zdravíme domů, vítězství. A Tony se dostal do Ghost Clubu. Jsi krása, ale... Ošklivým způsobem, no, že to... Jako první zápas, co prohrál, byl s Gaethjem, tam dostal přes hubu a byl prostě vyškolený v postoji, ve druhém byl vyškolený v jiu-jitsu, ve třetím byl převrestlený a ty dostal hroznou vypínačku. Má širokou paletu. A přitom v tom prvním kole fakt byl zpátky, že to prostě jako byl von, že bylo vidět, že to baví. Hele, a hrozně mě, jsem si vzpomněl na Woodleyho, ty vole, na Woodleyho. Že ten tři zápasy, tam Lukem, že tři zápasy nic nepředvedl. Už si od něj nic nečekal a teď najednou přišel a fakt jako tam byla ta dravost. To co 15 kol neudělal, tak najednou nutil od začátku. Ale naběh si a... Stejně byl T-play, no. A k ničemu to nebylo ve finále. I když teda to nespadnul spíš jako Woodley s Paulem, že? No. No, je to konec jedné éry prostě a ten Chandler aspoň jako dokazuje, teď v 16 měsících zápasil s Hookerem, s Gaethjem, s Oliveirou a s Tonym, takže každý 4 měsíce docela velká výzva. A jako všechny minimálně přesvědčil, že má na tu topku, pokud jsme si to doteď nemysleli určitě. Někdo. A že je taky komplexní, že když je potřeba, hodí toho Tonyho na zem a i když byl jenom v gardu, tak jako dokázal to. Každý ten jeho zápas byl jako parádní. No. Jo, to rozhodně, no. A už mu tam fakt pravidelně píšou, bývalý šampion Bellatoru. Tak. Já to taky píšu do článku. No. Jo, ne, tak jako jsme se tam bavili. Já myslím, grafikuje si. Jo, takhle. Jo. Že tak jako to berou tak, jako, že asi, že jsou na to jako pyšný, že ho přetáhli a že teď je náš, tak, jako tenhle vlastně týpek, dobrý. Jako no. Já si myslím, že. Mohli by u Bojana v Octagonu psát bývalý RFA šampion, ne? Víš, tam by museli napsat, ty vole, ještě, kde všude působil, tak to by bylo nahodně. No, potom zápas večera. Nebo ještě něco k Tondovi? Ne, že to bylo smutný, jo. Ale jako Dana zase, když o tom mluvili, tak jako navzdory tomu, jak vlastně i Tony kritizoval UFC už před tím turnajem, jakože prostě mu nedovolejí nic jiného a že by si chtěl vydělat v boxu a hrozně, tak Dana zase o tom mluvil, že prostě jako Tony je furt jako top desítka a že to první kolo fakt bylo, jako spáč, byl zpátky, což byl. Teď bude potřeba pauzu, no, že takhle tvrdý káčko, to se dostaneš pár měsíců jako stopku a pak se uvidí. Jako ten Hooker to je taky zajímavý nápad, i když taky bych se o něj tam bál, ale zase jako by se mohl taky zápas, by se mohl sám to neužít, že by takový soupeř, který se nebude držet zkrátka a půjdu do sebe, byla by to zase válka, no. Nevím. Bych se bál spíš hlavně o Tonyho bradu. No, o Tonyho duševní zdraví. To už se bojíme roky, no. To bylo potom, potom, co si myslel, že má v noze čip, že? To bylo nejhorší, no, v té době. A bez dech někoho schovaného, no. to bylo hodně jako odposlechy, teda. Tony, the type of guy to secure 12-5 losing streak to capture the title shot. No. A jako je smutný, že nedostal prostě šanci o titul. Řvěte teďka. Šanci o titul, to je, když měl 12 zápasů.
šňůru vítězství. A teď zpětně je prostě blbý, že i v těch zápasech, který vyhrál, tak často dostal knockdowny nebo byl nahulený a ono se to prostě nastřádá teďka. Kolik mu je? 38? Ne, 30... Teď řekl, ne, 7. Podívej se, podle mě je stejně starý jako já. Ale zápasů mraky a těžký, no. To je znát. Čo, to je nějaký vytučnělej, ne? 38 mu je. Je mu 38. Ajajaj. Božínku. Radim dneska nemá pravdu. No. Ty krás. Put water on burnt area. Máme dva zápasy do konce, z toho ten jeden... To bude rychlý, si myslím, no. Já jsem ho schválně neskouk, protože to jenom po tom, co jsem přečet, tak jsem to ani nepouštěl. Jako, kdybych jako se měl soustředit na světlý stránky, tak Rose dělala, co se týče práce nohou, všechno pro to, aby prostě se nedostala do nevýhodné pozice s wrestlerkou. Aby najednou prostě nezůstala zády na kleci a neměla kam. To jako vždycky vycukla, udělala si ten pohyb do strany, nebo resetovala, nebo změnila postoj, aby se vyúhlovala jinam. A teď najednou po třech kolech si řekneš, teď jako dá maximálně jab a Trevor Whitman jí chválí, ty. Že jako neměla ten verb, aby s tím něco dělala. Takže to si říkám, že vždycky jako toho Whitmana vychvalujeme, možná měl fakt slabší večer i on, nejenom svěřenci. Ne, ale jako je to pravda, že když prostě ty kola jsou nejasný, a pak zjistí, že jeden rozhodčí toho 4-1 Esparze. S tím, že Joe jsem taky domníval, že ve finále, když se nic nestalo, tak jako Esparza to taky mohla vyhrát na těch pár věcí, co udělala. Tak musíš jako toho bojovníka trošku jako do toho poslat, aby šel naplno, aby ty kola fakt aspoň byly jistý, pokud to jistý nebyly. Ať si myslíš, co chceš. Pokud nevíš něco o svým svěřenci, že třeba prostě fakt není ready řešit nějaký trouble a prostě chceš ten zápas uhrát, tak aby nebylo KO, no. Ale ze začátku jako víš, že Esparza čím může ohrozit, tak prostě je skvělá wrestlerka. V prvním zápase jí chytala kopy, tak nekopej. Ale pak, když tam byly ty výměny a Rose se úplně v pohodě zvedla, tak taky tam ten respekt mohl už být menší, jak když věděla, že jí může konkurovat. Že jako fakt bránila ty věci pěkně a ne tak, že by silově přetlačovala, ale že hned šla prostě z pozice do pozice, aby se vyhůhlovala, aby nezůstala zády na pletivu zase, třeba v tom dogfightu a takhle. Nevím, přišlo mi, že mohla v půlce zápasu prostě už začít bojovat jinak. A všichni by si řekli, udělala z začátku to, co potřebovala proti náročné výzvě, navíc když víš, že ten člověk jednou přejel. Ale teď prostě to vrhá špatný světlo na obě, no, že šli o titul a nepodali. Tak hlavně na tu Esparzu to vrhá nudný světlo, nebo špatný světlo už několikátej zápas, sice má výhru kolikátou, šestou za sebou. Nějak tak, no a posledně jí porazila to Tatiana Suárez. A vlastně všechny ty její zápasy jsou komplet jako stejný, nic jako extra zajímavého, takže jako i ten Dana zase ten pohled, když předával ten pás, tak jako neměl radost. Ani ne pohled, spíš jako jak musel zatočit, že šel jiným směrem úplně. Už čekal, že to bude předávat zase roust a potom to musel vzít jako. A je to blbý, jakože no, z pohledu těch jako vzdálenějších fanoušků, nebo z těch, co nejsou takový skalní, tak ta Rose je tahák, Wiley je tahák, Joanna. A teď, když jako i ta Rose prohrála takovýmhle způsobem, tak příště si hodně lidí nepustí titulák, podle mě. Hlavně příště ho budou muset dát, až půjde Esparza s někým, doufám, že to bude Joanna, tak až půjde to Esparza s Joannou, tak to budou muset dát pod nějaký jako hodně velký tahák. A to se většinou vycpává ženským titulákem, tak tady na tomhle turnaji je to taky tak, u Jirky je to taky tak, že... Je prostě očekávaný zápasy a chceš, aby si tu kartu promoval jako 2-3 tituláky. Jo, a když byly 3 tituláky na kartách, tak tam většinou jeden byl ženský, že jo? No, určitě, se tolik netěší, ale na papíře to vypadá dobře, hrozně. To. A pak 15. No, klasicky. Takže teda... Jenom, kde byly ty 3 tituláky, jak šel... To bylo v Madison Square Garden. 217, jak šel Cody? Ne. No. Cody s TJM, Bisping, s GSP a Joanna prohrála s Rose. Ne, já myslím Conora s Eddiem. No jasně, tak to šla Joanna z Kovalkiewicz a Woodley šel poprvý s Wonderboyem. Ale tam byly jako všechny 3 ty zápasy jako úplně v topu. Tě. No a na tom druhém tam všichni šampioni padli, že? No ale tohle z toho... A to jsem si neužil teda. Jako, že i ten ženský titulák byl jako jedním z těch fakt jakože... Tak Joanna to obecně vždycky jako, byla jako dokázala atraktivní zápas předvíst. O to je to víc frustrující, že prostě víš, že ta Rose se dokáže rozjet, technicky je na tom úplně třeba jinde než ty ostatní a tady prostě se zasekli jako v nějaký taktice a nic prostě, no, jako Luis Ganu Hadber, bohužel. To hned lidi srovnávali.
Zase no. Klasicky, to kde se stalo v oktagonu, vždycky, nikdo nic, lidi v diskusi. No takže bylo to split decision nakonec klasický, 47-48 pro Rose, pak 4-1 na kola pro Esparzu a pak 3-2. Hlavní zápas. Gaethje mi připomínal Hoška hrozně. Ať už s Naruškou, nebo v tom posledním s tím Gladkovičem, vždycky zadní direkt a urval hlavu před ním hákem. A není žádný plán B prostě. Že prostě tady to musí vyjít, takže to nevyjde, jak to zkusím znova. A Oliveira mi připomíná zase Jirku. Musí dostat ty ven a pak se nabije pořádně. A... Taky že jo, když dostane knockdown, tak vyhraje v příštím kole, když dostane dva, tak vyhraje v tomhle kole. Každopádně tam házeli jako strašný údery, to byly prostě pecky z obou stran, oba dva naprdeli, že oba dva nahulený, Oliveira pootvíraný během té chviličky. A Gaethje má fakt pěkný to kombo, zadní zvedák, přední hák, že to zkoušel s Khabibem, s tím to nic moc neudělalo a byl to největší úder zápasu z Gaethjeho strany, potom tím se střelil vlastně i Chandlera, tím zvedákem, ten hák myslím promáchnul, teď s Charlesem to samý, že snižoval hlavu. Ale hned na začátku vlastně ho Charles nahulil tím záušákem, že jako mu šel přes jab vždycky a on Gaethje se hrozně kroutí a vytáčí se tím uchem, takže to Charles hodně dobře trefoval. A líbí se mi, že zkracuje, nebo že ví, že bude zkracovat vzdálenost super, takže tam čeká s těma loktama taky. Takže to trefuje pěkně, pak tam bylo to naskočený koleno, že na přiblížení a furt kope týpy a kolena. Že prostě z dálky dá ten týp, který schová za ruku a nestihnou ho ty lidi a když se přiblíží, jak to zavře kolenem a to se taky na tobě musí podepsat. A co byl druhý Gaethjeho knockdown po tom zvedáku? Jo, až tak by ti to neřeknu. Tam je taky otázka, jak moc jako Oli chtěl na tu zemi jít, že to, jako, to vím, že tam pojede nějakým jednou tomu úderu, tomu možná to druhý, že tam něco chytil a docela jako ochotně šel na tu zem. A on měl takový prohry, že šel s opožděnou reakcí. Takže bych jako věřil, no, že se musel srovnat, že on to zúčilo v uších asi. No. Potom Oliveira přešel do těch zát, jak krásně to jiu-jitsu, jak prostě vynikne. Tě. Okamžitě ofenzivní, že prostě tak moc si věří a v jednu chvíli tam chtěla ten reverzní triangle. Jo. Ale díval jsem se, že ho zavíral na tu stranu u krku. Že jako... Mně přišlo, to bylo prostě cíleně jako přechod na ty záda, že to prostě zala rovnou. Ne, že záda, schoval si tu jednu Gaethjeho ruku a pak už jenom přejedeš nahoru, že máš ten triangle, ale že... Že to měl na téhle straně a většinou tady dáš holeň a tady bys to zamykal. A jako chtěl bys se natahovat ještě po té noze, abys to utáhnul, nebo vzít armbar. Na to vyhrála vlastně na Nunez, že jo, na to Megan Anderson. A on to zavíral tady a tam to ten Gaethje rozpojil a chytal. Takže jako rychle se toho vzdal Oliveira, ale zase za vteřinu šel prostě po další ofenzivě a pak už byl nekompromisní. No, takže se Gaethje mu vrátilo to once a quitter, always a quitter. No a Oliveira fakt jako výborný, nesmírně komplexní. A ne že by jako ty jeho ostatní části hry nezaostávaly, ale taky jsou prostě výborný. Dokáže vypnout stejně jako utáhnout, stejně jako převreslit. Ze zad, z horní pozice, všechno výborný. No jediná cesta přes ten striking, protože tam občas něco sežere. Když někdo bude ještě trošku důraznější a nespadne s ním, tak asi to je cesta jediná, ale jinak je skvělý. Jenomže vem si, že on byl nahulenej vlastně v každém... V každém zápase. V každém z těch posledních byl, no. No. A vždycky to ustojí. Hlavně ty ho nahulíš, on spadne na zem a ty na tu zem za ním jako jít nechceš. No jasné, jo, jako... Takže ho nemůžeš ani pořádně jako udělat. Tyhle, takže... No já jako rychle zpátky, že jako sice se nahulí, ale... Víš, kdo by porazil Oliveiru? Dák. Že by šel za ním na zem. Nešel to? Jo, takhle. Jo. No, každopádně teda... Hodně mě zajímal ten zápas s Khabibem, který nikdy neuvidíme, protože si říkáš, jestli Khabib jako by ho dokázal neutralizovat a mlátit postupně, aby prostě Oliveira povolil. A říkáš si, že kdyby byli na zemi prostě další časový úsek, tak by Oliveira musel něco dotáhnout, když tady prostě, byť se strikerama většinou, ale dostane se k těm submisím pod 5 vteřin. Není ani chvíli pasivní a prostě když mu jedna submise nevyjde, tak se mu otevře druhá, třetí. No, koho teď jako pro Oliveiru? No, Khabib má jasno, ten už poslal rozkazy Dejnovi, že 22.10. Abu Dhabi. A že jiná možnost není, když porazil Bobbyho Greena, tak to je jasný, jak kdo by šel jiný o titul. Benilovi teď poslali nabídku na ten zápas s Islamem na červenec, že? Jo. Tak to říkali, že ještě po těch čachrech, co dělal Makhachev minule s tím přijetím do Saniose.
No a Dejna jako o tom mluvil, že jako ten zápas chtěl Machačev, Dariuš a že teď taky se sám se není jistý, jestli to udělat hned. A zase mi přijde divný jako dávat Oliveru s Machačevem do Abu Dhabi, kde to bude doma jako mít, že jo, tým Khabib celý. No. A proč by tam jako Olivera, i když je jednička, ale všichni ho bereme jako šampiona, proč by jako měli do Abu Dhabi bojovat s Machačevem, tak jako vrátili do Brazílie třeba, že jo, když už jako ať, když už se Machačev. Ale těch možností tam je víc, že jo, tak jako Chandler taky předvedl dobrý výkon, i když jako nevím, jestli na ten titul. Conor tam furt hraje jako nějakým způsobem jako pozadí, Olivera ho taky vyzval, ale jako řekl, že veme kohokoliv, ale Conora by taky rád, což je logický, tak kdo by ho nechtěl. Takže je to taky otevřený, no. Ale jako asi se bavíme o jménech jako Machačev, Chandler relativně. Conor. Případně Dariuš, pokud by ten zápas dopadl, teda Machačev, Dariuš. Tak... No a Dariuš řekl, že neví, jestli to přijde, protože furt doléčuje to zranění, no, že ještě není jako 100% a červenec je blízko. Že on nešel na operaci, on to totiž dělá jenom rehabilitacema, což asi trvá díl, než ještě toho hrábnou, takže je to otevřený, no, teďkon. Ještě když řešíme ty soupeře, tak jsem viděl v nějakým vláknu u Fergusona úplně, koho mu dát teď a jakýho lehčího soupeře, třeba Fizieva. No jo, OK, si vol. Tak ten už to má potvrzený. Dostaný jsem. To byla další možnost toho člověka, no, taky mu chtěl dát lehčí make-up. Odvetu s Dostanyosem. No ale tak to bych docela bral. No a pro to... Tonyho. Nevím, teda myslím... vyškolil v tom prvním zápase. Jako no, totálně. Ale před 6 lety, viď. Mm. Ani jeden z nich ale nemládne. To jako Dostanyos taky stále. A Dostanyos spíš jako o tom si řekneš, že dozrává jak víno a o tom si to neřekneš, no. Si no, myslím, jako, že... je trošku prošlý víno. Bohužel. Viděl jsi poslední zápasy? Viděl jsi? Myslím do Sanjosovi teď. Jo, takhle. Tyhle, tam byla chyba u něj, tyhle, že šel do toho veltru. Tyhle. A tak že, ani že, chyba, že tam že porazil kdyby... Lawlera a byl tam úspěšný a pak narážel s těma velkýma a vole vyhrál dvě kola s Covingtonem a hodil ho. Přišel mi, že tam byl kompetitivní. Tak prostě... se na to vysral a zase šel do lehký. Mohl zůstat celou dobu v té lehký. No. Kde se mohl podle mě jako dostat k tomu titulu jako rychlejš, tyhle, než kdyby šel do toho veltru. No, tak jako... Tak šel dočasný titul s Kolbem, ale... Nevíme, jak se mu schazovalo, ale tohle stranu. No, on je přesně na půli cesty, že jako se mu blbě schazuje do lehký asi a do toho veltru je malej. Když potřebujeme tu váhu mezi. No, ale tak to neudělej, protože by museli Walter změnit na 175, aby to dávalo smysl. Mm. Aby to bylo po 10, anebo by dali 163 liber, aby si měl 155, 163. To, no, to je pravda, no, ale to je nekorunovaný král celkově. No, podepsali teď Andrew a Sanchez. Fakt? No. No. Do iglu. Do iglu, no. Do iglu. Do iglu. Jako, to je celá dobrá akvizice, není. Není zlej, ale ten se řešil vlastně jednu chvíli, viď, tady do Brna. Místo, jo, to je pravda. Místo Čepa, že měl ten Drew Sanchez chvíli. Jo, pravda. A teď jak ti někdo psal, tebe, jestli to nepodepíše Octagon. A tam je smutný, že to myslel vážně, ale... ale pár let a všechno je možný. Ten Antonio to bude furt bavit, už nebude kde, tak... Jo, nevím, jestli za tu vejplatu teď měl kolik, 415 tisíc, tak jestli by mu v Octagonu dali a před, tak kdyby šel před vyprodanou O2 Arena, tak by mohl dostat méně, ne? By bylo v pohodě. Kdyby se předvedl českému publiku. Aha, nový fanoušky. No, přejdeme, tak příští týden nás čeká něco dřív než v sobotu ještě, co bychom chtěli probrat. Byl tam jsme probrali naštěstí, že ten máme očkvětlej. UFC nebo RFA, no, musíme probrat. Tak začneme tím Rakičem. Okay. S Blachovičem. Na webu máme Rakvička. Na webu máme vyjádření Samuraje ohledně toho zápasu, ať si přihřem polívčičku trošku. Ty se dívej na kurzy, tamhle. Jo. Když jsme u kurzu, tak Tip Sport má teď pro nový zákazníky bonus až 500. PML-ko bude? Co tam lovíš? Místo 150 korun to zvýšili na 500, takže kdo ještě nemáte to účet a chcete se registrovat, tak na Tip Sportu teď konc dávají 5 kilo a můžete tam sledovat i sobotní turnaj RFA. A ideálně využít link buď pod tímhle videem, anebo na webu máme banner Tip Sport a ten vás hodí hned na registraci a je to. Akorát, že nemáme nový banner, je tam furt napsáno 150 korun, ale když na to kliknete, tak potom uvidíte 500. Tak. Takže tak. No, řekni nějaký tři sázky, které musí lidi dát.
To nevím, když nejsou vypsaný. Aha. Vůbec tam, jako ta karta není? Je, ale doplňkový sázky jako nejsou. Dávají většinou až ve čtvrtek. Co mi na té kartě jinak? Já jsem vůbec ale je tam Michael Johnson s Alanem Patrickem, takže jako Michael Johnson si prostě hodit korunou. Nebo bude zase klasicky vyhrává celý zápas no. A pak dostane tohle bobu a konec. Je tam zajímavý zápas Caitlin Chukagin a Amanda Ribas a na Amandu Ribas je kurz 2.36. To by mohlo být. A Ribas no. Je žekovná zrovna. No. Mm-hmm. Smolka. A můj oblíbený Alkáč. Alkáč. A oba už jste vylečený. To je to pravda, no. Už jsme dlouhou cestu. Oba jste si sáhli na dno. A každopádně na Jana Blachoviče 2.34. To mi přijde. Fakt jo. A na Rakiče 1.54. No. To bych to čekal srovnanější teda. Hlavně jako prostě zavrhovat ho kvůli tomu, že mu neset jeden zápas. Mi přišlo, že prostě to bral na lehkou váhu ten poslední mač. A my jsme teď na to čuměli s Jiřím a on mi vysvětloval, že už když začíná zápas, tak tam je Blachovič takhle jako, že čumí do blba a pak když jdou začínat, tak hrozně se vyřvává, aby se jako dostal do toho zápasového tempa, že to je hrozně špatně, že prostě nebyl v tom rozpoložení a musel se do toho hecovat, ale to je u člověka, co má 30 zápasů, takový zvláštní, že prostě někdy to nevyjde. Jako jestli to nedělá vždycky, tak je to podezřelý. No. Takže že prostě mu to ten týden nesedlo. Nevím, jestli do toho mohli být nějaký neosobní problém. On si tam vzal celou rodinu vlastně, to se řešilo, že si tam fel v bazénu. Že k tomu přistoupil tak trochu vlažně, no. Takže jako na základě tady z toho zavrhovat, když předtím měl hroznou šňůru a všichni si říkali, tak ten fakt jako teď chytil druhý dech a je v životní formě. Na druhou stranu ten Rakič, ten prostě někdy podá takový masný, neslaný výkon a vyhraje tam každý kolo. Kolik měl nějaký finishe od té doby, co vypnul Manuvu? Od té doby ne, jsem myslel. No. Jo, no, 3 zápasy od té doby jenom. S tím Devinem Clarkem, kde vlastně dal ten backfist, takový poloviční, ale byl tam nahulenej. Tam dostával, pak to tam to otáčel, to jsem ještě fandil v té době. Když viděl jsi, jak Rakič vypnul Manuvu headkickem za 42 sekund? Myslím si, že ano. Jak do ránu překročil a byl uložený do rakovy. Padl, to bylo úplně do penálu. To byl poslední zápas Manuvy, ne? Tak dal piknikáčko, on zamudrý něco ode mě, přesně. Jo, ten to má dobře naučený, no. Jo, ten má přední high kick, viď? Dobrý. To je super, no. Ten ho vlastně vypnul toho Freira stejně jako vypnul Lee Gillespieho. No, takže porazil po té sporné prohře s Demirem, porazil Anthonyho Smitha a Tiaga Santose. Vlastně to obojí byly takový nudnější zápasy, že od toho zápasu s Maretou se čekalo hodně, ale nedopadlo to a byl to snad nejslabší zápas té hlavní karty, že to bylo hodně kritizovaný a s tím Smithem tam hodně betonoval pozici, ale jako nepustil k ničemu Smitha, že, no, že nemůžeš mu to zazlívat, to ale není to úplně fan favorite. Tady v Česku dvojnásob. No. A u nás ani udejny. Ale typnul bych Blachoviče, protože má tu pětikolovou zkušenost, fakt dobrou. A pro Rakiče je to první. Nebo já bych řekl, že jo, tak s Ozdemirem šel 3 kola. No, se Santosem to nebyl to. To bylo 3 kola, to bylo na té kartě, kde Blachovič porazil Adesanyu. Jo. Jednomyslným rozhodnutím, jednostranně, zaslouženě. Vyškol jak mlýho kluka. Takže, jako Pereira brzy. Co Pereira? No ale jak teď oznámili kanonýra s Adesanyou a přesunuli tam toho Pereiru, že jo, aby ho mohl vyzvat Izzyho ideálně. Ještě je tam nějaký zápas, ne? Holloway, Volkanovský trojka. Ne, myslím. Takže s vyzváním, viď? No ten Kamzat s Diazem tam byl. No ještě řekněme ten únik informací, jo, že jo? Jak jsme byli vlastně na tom filmu, na té premiéře, tak prostě najednou večer, on to mi to posílal, protože začal kolovat všude. Stejně stejná situace jako tady s Octagonem vlastně, kdy se točil dokument nějaký a byla tam vidět prostě Reinders na několik vteřin Reinders tabule s rozpisem zápasů, tak se točil nějaký podcast v UFC a přesně tam viděl prostě tabule se zápasama naházeným a prostě hezky připravený. Hadzovič Pimblet, že jo, pak tam byl ten překvapivý. Otmana Zajitar Pimblet. Jo, takhle a Hadzovič. A to viděl, no, ale byl tam taky. No. Jasný, no a potom tam byl, že jo, Nate Diaz s Chimaevem z jakého důvodu, pak. Ale to je jediný zápas, který se z té tabule jako nepotvrdil. Stipe Jones tam byl nakonec toho července hozenej. No, O'Malley s Muñozem, to je potvrzený už. Jak O'Malley, že jde zápasit s Prelim Pedrem a mezi tím Pedro, že šel s Edgarem main event a je furt na hlavních kartách. Jako, no. No a Dana si k tomu vyjadřoval, jakože
že se to nesmí brát prostě doslova, že to jsou jako nějaký jako plány a že některé zápasy jsou potvrzeny, některé nejsou. A když se optali přímo na Chimaeva s Diazem, tak říkal, že ten zápas chce. A dneska jsem koukal, že Diaz bálil do Chimaeva i Conora, že to jsou, že jsou zlomený a že jsou nemocný, takže toho asi úplně nechce. A Diaz ale... teď přidával v noci tweet to datum 30. července. Jo. A 170 liber. Že by chtěl jít Welter, takže tam se to jako domlouvá, ale Dana to říkal, že to prostě jsou nějaký plány, které mají prostě hození na tabulích a pracuje se na tom třeba, ale že se to nesmí brát jako berná mince úplně, ale zároveň jako bylo to hezký moment pro nás. S tím, že Diazovi zbývá poslední zápas na tom kontraktu a potom chce jít ideálně do Bellatoru za tím Jancim, ne, říkal, ale to bude o nabídce. Tak tam si myslím, že on pak bude špekulovat o nějaký boxy a že pak úplně tohle to si... No, tak on už asi nepotřebuje nějaký tituly a takhle. No, spíš takový stvon, jako, že po každý ho baví něco jiného, tak si myslím, že ten box by zkusil s někým, s Paulem si to pinkne třeba. Paul vyzval teda Canela, když už jsme u toho. Po několikátý. Tak konečně. Ty vole, ten bivol ho přejel, tak ten je špatný ten Canelo, ne? Ve logika věci. Teď to bude. Vyfakoval Eddieho Herna, ty vole, řekl, že mu může vykouřit a že chce zápas Canelo. Tak Eddie Hern bude dovolčit, že to je průměrný boxer a tak si jako nic nemyslí. Jako, a on prostě říká, jako, že mám jako výhry a on prostě říká, jako, když ti hodně vidím, tak si prostě jako, nejsi, jako si dobrý, ale jsi průměrný. Počkat, neboxoval teď o víkendu ten Silva. No ten Floyd měl být a Silva, ale nemyslím, že to bylo teď o víkendu nebo nebylo. Já si myslím, že ne, to by všude bylo, to bychom si všimli. Jo? Protože já si myslím, že jsem minulý týden nějak viděl promo tenhle víkend. Jo, nevím, to by všude lítalo, že to. Minulý ten Silva bychom si všimli. On to ani nemá v profi, viď, rekordu. Kdyby. Whatever. Jo, sorry. A u čeho jsme to vůbec byli, jo? Že se poznámil ten Adesanya, ten turnaj 2-7-6 vlastně po Jirkovi. Ten Kanovi, jak jsem posílal, jak tam byla. Jak tam jenom seděl znuděnej, viď? Jo, jak když tam nepatří, jako absolutně, to, že... Lekalený Britáci, jak aby tam patřil, ty. Na UFC 274, jak se její zápasníci vždycky v těch prvních řadách, tak byl, že... Paddy, Molly McCann. A Aljamain Sterling a dělali tam blbosti. Tak to je parta, ty. A před nima seděl ten kanonýr, no, kamenej výraz, nic, ani se neusmál. A oni ho tam ještě natlačovali, že on tady seděl... A jako Paddy, kolik ten, si mohl dá pivek, ten že? Ten pimplet, jak je to skulatý, to je vlastně palice, ty vole, jako to, hlava, to není možný, ale jateční váha, jak by řekl můj táta, ty vole. Ano, jako, ale jako, no chutná mu, no. Ale jako úplně šťastný, že na něm vidí, že je úplně, tak se tím nějaký vyrozák, klikne se ty piva tam, Molly tam s ním a on úplně si nese ty pivečka, úplně, vole, žije si život. Takové pravidlo turnajů a festiáků, musíš koupit dvě do Forote, aby se stalo to zase, že? To samozřejmě, to je jasný, minimálně dvě. Jsem takhle Fostera vybral po dvou a najednou počkal, bylo šest už, jo. A vždycky ho vidíš, tyva, buď s pivem, nebo s hamburgerem, tyvo. Totálně, ale na to, že má mít zápas v červenci, tyhle, docela si jede jako pohodičku, že naskočí do tempa zase, jo. To je to pán, asi no. Má rychlý spalování. Jo. No jako evidentně musí, protože... No jako stejně je to strašně nezdravý teda. Tak, kdyby nic jinýho. A pak to ještě přiživit s tím katem závěrečným a dehydratací, viď? No, proto se asi vzdal už tý pérový váhy, že kterou chodil. Tak jako... Aby se nemusel vzdát veltru za chvíli třeba. Nebo nohy, ty vole, by navážil. No, to pojede na toho, že jo, na Nika Newvla, ty vole, si nechá amputovat ruku, ty vole. Pedy 2-0, vole. Jenom aby mohl rád hamburgery, že jo, vožilím ruku. No, co to k tomu UFCčku jenom ještě to? Ještě je tam Ryan Spen z Kutalábu. Jo, Superman. Tam je 1-5. No. Superman a Hulk, vidíš, to bude zápas, ty vole. No. To uvidíme, vidíme titulek, jo, jo. Takže to je DC vs Marvel, že jo? Ne, jo, pravda, jo. Jo, máš pravdu. Tak doufám, že přijde zelený ty vole Kutalába zase. Spen vlastně už má toho Supermana tak hozenýho, tak ten to nemusí nic dělat. Jsi na Češek Uderlinku. Jako je to komedy, kdyby to přeživil nějakou grafikou, by mohli nalákat, viď? Tohle jo, no, jsem myslel. Fandy Marvelu i DC. A nevím, koho bych typoval. Spen, ty vole. Spíš ten Kotelba jako nevyspytatelný, že mi někdo přijde, jakože... Pokud předvede opilecký box. No. Toho mi hrozně připomněl ten s tím Trinaldem, ten Danny... Roberts. Jo, Roberts. Jak se roztejzroval, že jo? Že právě. Elektrobugí, ty jo. Tak to je tato karta a jdeme na RFAčko. Yep. Jsem zvědavej, jedeme tam ve čtvrtek, máme tam dva koně z Reinders. Tak celkově, jak bude vypadat ta organizace od toho čtvrtka, protože ve čtvrtek večer se tam přijede, aby lidi dodělali váhu. Ideálně, že mají na pokoji vanu, potom v pátek ráno je to oficiální vážení.
to máš někdy v 9, v 10, podle toho, jak jdeš na kartě. Pak se všichni tak nějak jako dopijou, dožerou. Po obědě si většinou točí medailonky. Jako říkám podle toho, jak je to na oktagonu, nevím, jestli v tom mají nějaký jiný řád. Lidi, kteří už mají hodně materiálu, tak ty medailonky dělat nemusí. A potom se jde teda večer většinou nějakého obchodáku na tu váhu. Dřív to bylo během té karantény, že prostě to ranní bylo i na YouTube, že jo, v pátek, a pak už se odpoledne nic neřešilo. Takže RFA startovka. Už to hledám, jistě. Formu Pavly Kladivový si viděl, ne? Jo. To je šílenost, no. Počkej, kde mají tu kartu? To asi předávali před nějakou dobou. Je to hloubš, no, musíš trošku to zapátrat. Real time poločasová show se Sergejem Barakudou by měla být, a nevím s kým ještě. Ego by měl mít na vážení. Na vážení, a jinak včera byla vydán videoklip hymna RFA, kterou jo, to je, jak jim tam furt hraje ten beat. Že jo, na váženích a takhle jim hraje pořád beat. No, já jsem si říkal, odkud to, protože mám se to měl v hlavě, tak to asi ono, no. Tak máš to spojený udělali s Lukaj, jak se ti líbí český ženský? To ne, ale že ta smyčka, vlastně, jako mi to, jsem měl s tím hodně spojit, tak aspoň to se jim povedlo, že se dostali do hlavy. Jo, první zápas, který bychom mohli rozebrat, ty by se tady mohl uchytit, Homoláku, Crofta versus Mikula, protože to bude real fight pravidly, a Crofta měl na minulých Masters zápasit proti Mavarovi, měl na poslední chvíli jinýho soupeře a předvedl fakt nesmyslný výkon. Byl šikovný, ať už jako v boxu, nebo prostě v nějakých i složitějších kopacích technikách, a vybodoval toho frajera úplně bez problému. Jako Crofták za mě je super talent, i to, co říkáš, hodně technik. Široká paleta. Necháme prostě Českou poštu. Přesně tak. Jedou o dva dny později, se zrovna teď, viď? Yes. Nejenže je to tvrdák, který má fakt dopad, tak je ještě pestrej, no. Takže to je nebezpečný kluk. Uh-huh. A Jacoba Mikulu? Bohužel nevím. Bohužel nevím, věřím, že matchup bude tak, aby ten zápas za to stál. On je tam Crofta fakt velký favorit, myslím. Je, no, 1.14, Mikula 4.90. Mikula šel na tom posledním, na tom warm-upu, ne, s tím... Šel tam, jo? No, nejsem si jistý, jestli je to on. Ale... Ne, to byl Zátorský, já si to pletu, ty vole. Tady... Jo, Zátorský boxer. Měl jít snad na Undergroundu, nebo tam išel? Jo, on šel se Zajacem na Undergroundu a nepamatuju si moc, jak to probíhalo, na DFNku šel. Ale nevím, jestli bude mít teda tady třeba na Sherdogu. Jo, tak tam. Jo, a na Undergroundu šel i s Nikolasem Krivákem, je to Mexičan, že jo? Jo. Mm. Ten teď vyhrál v Tajsku, ne, na knockout, něco takovýho jsem četl. Jo, a vždycky jenom teda koukám na to. Na tu Czech Muay Thai stránku. Protože tam jako nemám vůbec přehled v Thaiboxu o tom, která organizace je, jak prestižní a co kde, jaký titul má, jakou váhu. No. Váhu mají víceméně. Že třeba teď psali o tom, že jako máš hodně nějakých vakovítězů českých, ale to nejprestižnější vyhrál jenom Spable v Bangkoku 2010. No, tam jako jde o to, že v tom amatérském sportu je v rámci thajského boxu IFMA, která má ale dvě kategorie A, B. Nebo IFMA byl ten Spable. Spable byl IFMA, tak pardon. A Vako tam je to teda jasný, ale jde o to, že některý lidi občas vyhrajou evropský pohár a uvádí to jako mistrovství Evropy. A tam jasný. Ta rozdíl v úrovni je slovama, to a samý. Pak když jde ten člověk v oktagonu, tak je to lepší, no, to nějak přikrášlit. Jako každý mu přijde jakýkoliv úspěch, a je to super, že ho dosáhneš, jenom ho prostě pojmenuj tak, jaký to fakt úspěch je. No. Jsem právě viděl nějakou při, kde jeli do Andyho Čehovského, že má trošku jinak zapsaný ty úspěchy. Hmm. A že tu nejprestižnější nevyhrál, že vyhrál jsem v kadetech, no, v juniorech, a že se to udává jinak. No. Takže pak prostě člověk ztrácí hrozně přehled o tom, co má jakou relevanci. Pokračujem. Pavla Kladivová versus Elena Tauber. Obě dvě jsou debitantky, zápas už měl být na warm-upu a Tauber tehdy odstoupila kvůli covidu. Jako tipnul bych tady asi, že to nebude mít víc než jedno, dvě kola. Kurzově. Tam nebudou ty podsázky, ale no, Pavla bude obrovská favoritka. Celkově, co jsem se díval na kurzy předtím, tak to bylo vždycky takový jako pro jednu stranu většinou, že to hrálo. 1.10 a 5.81. Abych nekřivděl, tak Tauber má docela solidní thaiboxerský rekord, 38.4. V BJJ má 2.2, v amatérském MMA 3.4, v K1 1.0.
a byla i na IMAF mistrovství ze Slovensko, kde teda povětšinou jako z Česka i ze Slovenska vypadávali v prvním kole, protože tam narazíš na Rusáka, tam narazíš prostě na takovouhle národnost, tam má pětkrát víc zápasů. Tauber je obrácený guard a jako říkám si, že ta Pavla prostě potom, když se sváže s těma holkama, tak se tam ta síla prostě projeví a když prostě dokáže zvednout jejich váhu plus 40 kg nad hlavu, tak se to musí prostě ukázat v tom zápase. Ale ránu, to jako bude asi. A je i hodně ten zápasový typ. Ale nebudeme držet palce, ať ten zápas konečně dopadne, protože... Už je to dlouhá doba, fakt. Už je to dlouho, no. Zoubky, klepu. Tak. No, ty, jako dá se asi říct, že Tauber bude chtít udržovat zápas v postoji, jakožto opačný guard s dobrýma roundkickama a dobrým předním hákem a zadní. Ale asi jako je jasný, že když máš takovouhle thai boxerku, tak máš úplně jiný plány v tom zápase. Potom Králik versus Duba. Tady znám Dubu, protože proti němu debitoval Honza Fajk v Profi MMA. On by měl být Duba snad 12-násobný mistr republiky v zápase slovenský. Že i kluci Sofy říkali, že fakt má tu kontrolu neskutečnou, že dokáže takhle jako si přecházet z pozice do pozice 10 minut na pohodičku a nemůžeš s tím nic udělat, tak prostě když se o něco pokoušíš, tak udělá přechod do techniky, co se mu hodí v tu chvíli. Ale nevím, co od toho očekávat. A myslím, že Duba je v tomhle případě outsider? Je, no, 2-0-3 a Krajan Králík 1-7. Tak bych třeba si zkusil zahrát Dubu. Ale nevím, jestli na té zemi, jako když už je tam delší dobu a vidí finish, tak radši mlátí nebo tahá. Takže tam bych nebyl schopný říct přesný finish. Potom ty si Radíme říkal, že teda s tím Rybákem jde nakonec... Sousa místo toho Dimitrova, původního soupeře. Jo. Řekneš k tomu mači něco? No tak Kleber Sousa má veterán prostě zkušenosti odevšáť. Byl v RCC, v ACA. V ACA šel celkem nedávno. S tím si nespomenu na jméno, kurva. No, každopádně tam šel. Za Nájevem, který šel potom hned o titul. Koho bys favorizoval? Klebra Sousu, má jedna, na oba je 1,85. Jako Rybák nešel s tak zkušenýma borcema, má to sice 6-1, prohrál pouze ve svém úvodním zápase, je to tak, jo, hned v prvním. Ale určitě ty jeho soupeři nedosahovali takových kvalit, s kterýma se utkal prostě Kleber Sousa. A myslím si, že tohle je jako paradoxně jeden z nejlepších zápasů na té kartě. Takový tím kurzem je právě kompetitivní zápas. A nevíte, jestli tam zase nebude 3-hodinový blok amatérských zápasů předtím? Protože to taky podle mě nebylo vypsané na tým. Byly vypsané podle mě na tom bordu. Jo, všechny? Okay, tak... Ne, tam to bylo finále toho, že jo. Mám malý. Ne, oni udělali pyramidy, ne? Tu pyramidu, že jo, o ten kontrakt že jo. A tady, jo, myslím si, že teď to teda není plánovaný. Potom Barreto Jakubík, tak to vůbec netuším. Barreto, to je ten původní soupeř Brichty, že jo? Jo, takhle, tak ho nechali na kanál. Ten první. Bylo nám řečeno, že nebyl, ale co jsme měli info, co se týče blízkosti Lea, tak se s tím zápasem počítalo, ale Leo taky o něm věděl, ale jako bylo nám řečeno, že to tak nikdy nebylo, ale to už jako je nějaký... Potom, teď je to jedno vlastně. Potom se teda představí po... Jo, na Silvestro 2020 zápasil naposledy Fajky. Dodávka je ti malá? No? To nevím. Rozpadá se auto. Takže půjde Honza Fajk, původní soupeř měl být Cibinský, ale ten musel odstoupit kvůli nějakému zranění z tréninku. Nakonec bude jeho soupeřem. Kdo to je? To je bojovník tam od touto auta. Nakonec jeho soupeřem bude Michal Gloss. Nevidím ten potetovaný krk a vzpomněl jsem si na Piráta, tak si říkám počkat. Kdyby přijel do Riders za sparingy. Za sparva s Mildou. No. Jasně, ať si řeknu, jak to bude. No jasně. No každopádně teda nakonec Michal Gloss, který byl i v Octagonu, porazil tam toho širokýho na Nibar a potom prohrál se Zuzákem na body. V amatérský lize se utkal třeba s Ronnym Paradisem, tam prohrál za minutu a porazil toho Lukáše Pivka, který je dobrý reprezentant. A Vaška Holotu porazil taky na Rear Naked Choke oba dva. Takže určitě není radno ho podceňovat.
Ale Fajky, podle mě ten ukáže fakt hodně ještě, že on je společně s Terkou Bledou, s Kubou Tichotou, s Gabalem a ještě s dalšíma lidma, jeden z těch, co odešli od Macháčka z Hanumanu do Reinders, je mu teď 21 nebo 22 let a má fakt neskutečně našlápnuto. Má fakt hodně zkušeností, je to takový pavouk, má taky ty dlouhý kostnatý končetiny, takže s ním nechceš být na zemi. Takže výhra na submisi. Asi bych to typnul, no. Za 3,50 pěkně. Ale Glos je šikovný na té zemi, takže ho musíš fakt jako asi napřed utrápit, protože on jako se snaží prosazovat ty jiu-jitsu techniky, ale Fajky je poziční wrestler a ty submisi se tam taky hodně vidí, plus má hodně šikovný, nebo hodně zkušený páky na nohy, ale to se spíš nedoporučuje v MMA. Nedivil bych se, kdyby to skončilo na body, ale zároveň ani tý submisi, kdyby vyplynulo. 2,30 Fajk na body. Ještě. 7,50 Glos na body. 7,50. Co to? A jakože, taky bych viděl spíš Glos s nějakou nečekanou technikou, dvojnásob, když neměl dlouhou přípravu. Ale když byl Fajky proti Hromkovi, měl tehdy jenom 1-0, a vlastně do té doby porazil jenom toho Dubu na armbar v prvním kole a pak šel s tím Hromkem, tak já jsem byl u něj v rohu a po prvním kole byl Fajky úplně v háji, protože fakt jako jel staticky, hrozně měl zatnutý všechny svaly a snažil se ho hodit na pletivu, jenže Hromek má prostě to zvedání dobrý, protože asi nedělá nic moc jiného, když je s zápasníkama na tréninku. A teď po tom prvním kole bylo vidět, že Fajky těžce ztratil první dech a že fakt už teď jako se pojede na automat. Po druhém kole to bylo ještě horší, ale furt jako nemohl dotáhnout tu kontrolu, že by se fakt dostali na zem, měl by Hromek na zemi lopatky, furt měl ten podpěrný bod a byl tak na půli cesty se zvedat. A teď tam byl jeden moment ve druhém kole, kdy Fajky byl fakt předkloněný, my jsme byli úplně přes celou klec a jenom vidím, jak se na nás podíval a začal něco říkat. A v tu chvíli dostal největší loket. Hrozný kladivo. A pak se ptám ty kreténa, co jsi se jako ptal tak uprostřed zápasu. Já byl úplně v háji, já jsem se ptal, kolik zbývá do konce kola. Ježi, chudák. No a ve třetím kole tam už dotáhnul nějaký takedowny, ale když to začalo, tak jenom tam stál před náma. Vidím, jak má paty na zemi, je úplně na místě. Říkám si, tak když si Hromek zamíří ten high kick svůj, že? Aha. Nakonec teda to nedopadlo takhle špatně, dostal ho i na zem, byl tam kousek o nějaký páky na zemi, vyhrál komfortně 3-0 na kola a já si říkám, to je neskutečný výkon. Chudák se tam ještě zeblil, to si všichni asi pamatujeme při tom rozhovoru. My jsme tam s Kubou Tichotou museli stoupat mezi něj kameramany, protože ty hledali senzaci, úplně jako on tady je s kýblem u huby, tak ho budeme natáčet z půl metru, logicky. No a potom, když jsem si říkal, že jako fakt je ochotnej tam chcípnout, i když nemůže od prvního kola a dobrý. Fakt sebepřekonání, tak jsme se pak podívali na diskuze a tam se lidi v jednom vláknu fakt jako trumfovali. Jeden napíše, tak to byl nejhorší zápas prelims. Druhý napíše, tak to byl určitě nejhorší zápas večera. Ne, to byl nejhorší zápas roku. Ne, to byl nejhorší zápas v historii oktagonu. Ne, to byl nejhorší zápas v historii MMA. A takhle to pokračovalo a dostal hroznou bídu Fajky. I když já si myslím, že je to prostě zápas, který mu v růstu pomohl. Rozhodně. Jestli byl takhle těžký, pojďme se vyhrát. A ještě s Hromkem, který víš, že jako dokáže vypnout frajery úplně jako z ničeho nic. To jsem se zakecal, ale jako je to silná vzpomínka a chtěl jsem, aby to tu zaznělo. Ne. Potom teda Kadaš, to je další skvělý postojář z Ofy, z Danish Crew, z týmu Hroty. Jde proti tomu Berečkymu. Máš Kadaš jinak nakoukanýho víc? Jo, viděl jsem určitě zápasit na nějaký akci, ale zmáklý ho nemám. Taky z hlavy jako nevysázím, co si snaží prosadit v zápase, ale... V klipu od Molocha. Ale jestli je v týmu Hroty, tak to bude dobrý prostě, no. Takže určitě na tenhle ten zápas bych se podíval, protože... Jestli mu bude soupeřem maďarský Berečky, tak jako by z toho mohlo vyplynout kandidát na zápas večera. A jestli bude Kadaš lepší, tak... Nějaký pěkný finish třeba. Tam jsem viděl zajímavý kurz na... Hlasitě? Tak ne, no. To jsem se splet. Tyvo, jako dneska ne, je to jako prostě v prdeli, jako že neviděl, nebo není zajímavý kurz? Není zajímavý kurz. Jo, lidi má, nemá svůj zařízli dneska. Ho dneska to musíme využít ještě nějak, tyvo. Nemá pravdu, ještě pokorně přiznává chyby. Tyvo, jo, ale... Já pokorně přiznám pravdu, že to je pravdu. Vidíš, už jsem zbudl. Výslechu, tyvo. Vám se nefůl, že tu pravdu musí mít. Já mám pravdu, i když ne, pravdu, ale dokážu přiznat ty chyby, které jsou dnes evidentní. Teď máš pravdu. Aha. A teď budeš mít prostor se vyjádřit, protože Brož má nakonec náhradního soupeře, který je Otalora. Kterýho ty znáš? Já myslím, že ho znáš? Ty jsi říkal, že byl v RCC, ne? Nebo ne v ACA? Víc jsem ti říkal o tom Klebrovi Silvovi. Aha.
No tak si jim tak nic neřekneš, no. Ty jsi mu nahrál. Teď měl pravdu. Otalora má snad 4 nebo 5 porážek v řadě. Aha, tak to jsem se spletl s tím tím. A je mu snad kolik, teda? 38. S tím Klebrem. No, tak je to na poslední chvíli, zase se to musí brát no, potaz, že prostě tam je to vždycky složitější, hlavně, že jako Brože zachránil na té kartě, ale teda Otaloru vůbec nemám nakoukaný nic. Nějaký Kolumbiec, nebo co to je? Nic. Ty jste jim měl Brože? A ten tam řešil, jak trénuje se Šudou, a šel od té doby hodně nahoru, viď? Jemu to hrozně prospělo. Už jsem ho viděl, když jsme byli na tom KSV s Majdou a rozsvičovali se na lapách, tak jako fakt, jako to nebezpečný. On nikdy nebude jako super technický strike na vzdálenost, což je daný tu jeho postavou, ale jediný zkracování vzdálenosti a dopad v hákách jako šílený. Je rychlej, má tu výbušnost, a jediný, co se mi nelíbí, jak je hrozně rozkákaný, že jako, že to pořád stejný a třeba i když háže medicine ball, tak se tam rozkáče a to je přesně takový ten pohyb, podle kterého soupeř ví, že jdeš útočit, že jo. Nebo že by zrovna na tebe má naběhnout. Ale se bývá fyzicky tak připravený, že je schopný to dělat všechny 3-4-5 kol, takže to je super, ale má takovou učitelnou řeč těla hodně, no. Že jako když šel na Malacha, tak když se koukneš na zápasy, tak prostě třikrát vidíš, jak něco udělá, a po čtvrtý to poznáš podle toho pohybu, co tomu předchází, no. Rozumím, že na druhou stranu je tak rychle, že to i tak blbě jako předchází, no. Jo, no třeba Daniš, když s ním šel, zkoušel kolena načasovat na takedowny, ale pak to trošku netrefíš. Nebo taky Brož, že jako nevíš, jestli chce dát takedown nebo capák. A když dostaneš ten capák se zvednutým kolenem, tak je to blbý, viď? Potom Kaluč versus Wittner. Tady jako je Wittner, tak jeden z největších favoritů na kartě, viď? A je to pochopitelný. Wittner je takový nenápadný bojovník na té domácí scéně, který jako má poslední prohru s Matem Kertéšem asi a má tak 18-2 rekord, což je hodně působivý, vypnul Pukače v hlavním zápase, myslím, OKTAGONu. Byl to hlavní zápas? Byl to hlavní zápas, myslím, no. Tak oba myslíme, že byl. Každopádně jako vyhrál v tom Španělsku, relativně nedávno to bylo nějaký to 14-2. Měsíc zpátky. Ale to dovolí, škoda, že ses nepřel. Dvojka tam seděl. Škoda, že jsi nevšiml na první dobrou, že to není pravda a nevytknul jsi mi to. Já jsem čekal nějaký follow-up a nic. Šach Kratochvíle. Ještě ten kurz jsi říkal na toho Wittnera. Neříkal, no, tak nemá cenu. No. Kolik tam je? 1.05. Barák. No na Brože je 1.05 a na Wittnera je 1.06. Okay. To zkombinuješ a už máš. Krásně. Rampa už tam hází 20, to bylo. Tak jsem vás pozve na večeři, aspoň toto. Šach versus Kratochvíla, tak to je zápas, na který se těším možná i nejvíc z celý karty. Ten není. Počkej, cože? Že není ten jo, zápas. Vlastně, to zrušil. On se vlastně zrušil, jo. Tak. Oba jsou zraněný, že? On se vlastně Šach šel na tom Jajevku, ne? Tam byl ten knockdown, to mohl být finish. No to jsem a Kratochvíla šel naposledy v Lucerně, nebo měl od té doby něco? Nevím, no, ale sutra out, tak to je škoda. Jo, tak to jsem trošku měl mezeru ve vzdělání. Jsi dotěšil, no. Ještě, že mě opravil Pavel, a ne tamhle ten, ty vole. Když jsem ti to řekl já. Pavle, že jsi to řekl? Já jsem to řekl. A Řekl jsem to, já jsem to i vstahoval. Radím mu v comeback, ty vole, je tady. Neser ten, vole, mám pravdu. No, tak popojedeme. Nenech to hrozně, přesně. No, Brichta Lima, nevím, jestli se u toho zastavovat, nebo... Nad tím zápasem visí otazník. Ale jestli to bude ten Lima, co seknul Venoma, tak dobrý asi, ne? No, že by to byl on, tak jo. Ale i tenhle ten, jakože to, že kolik to měl, 8-1, nebo kolik to na ten Lima? 8-2. Ale... Poslední zápas v LFA. Možná, až bude vycházet breakdown, tak už možná budeme vědět víc o tom zápase a zatím bych to asi jako tom nemá cenu asi do toho zabředávat. Jo, tak Plavec Fabšo. No, kolik tam je kurz? 1.10 a 5.81, ale co mi tady zaujalo, to jsem si splet s tím Kadašem, tak počet zahájených kol, že to půjde do druhého kola, je kurz 1.60. To si myslím, že půjde. Tři minutovka. No. Hlavně jako první kolo v postoji. Palec zkušenej, že jo, to ty ve. A zase to zase... Fabšo teď prohlásil, že chce ukončit Berťáka v prvním kole, že chce knockout tvrdý. No, to je hezký, ale to, jako, to není úplně kluk, na který bys mohl říct, že tě cvaknul a cvaknul ho. Jako i zápas, co měl v undergroundu, nějaký super fight tam měl. S Bahníkem, tam přece zničil Bahníka hrozně. Fabšo, ale ty myslíš jako Plavce, ne? Já myslím Plavce právě, no. Že měl super fight jenom a tam právě to byla krásná ukázka thaiboxu ve všech aspektech.
tak jsem si říkal, že jako ten plavec fakt zajímavý bojovník, na jeho zápasy se budu vždycky těšit, ale pak co mi říkali lidi jako třeba ze Spable Gymu anebo i z toho Primátu, takže jako plavec byl nasranej za sebe za ten výkon, že nepředvedl vůbec co chtěl, tak si říkám, tak to jsem ještě zvědavější opravdu. No ale teď má před sebou těžký úkol, Fabšo, teda poslední zápas měl s tím Kozubovským, což by se mi hodně líbila odveta někdy down the road. Protože... Ale podle mě tohle to může být podobný zápas svým způsobem. PPL. A další dobyčovatelská. A plavec šel ještě nedávno v RCC. Jo, šel, vyhrál tam. No, takže tak bych jako nepodceňoval. A šel v malejch taky, v rukavicích. No, to byly velký, si myslím, velký. To byl ten fair fight, fight. Turnaj, jakoby odnož RCC nebo z toho. Pobočka. Fight arena. Tak zajímavý. Jako bude to mít hodně kurzy těžký, jsou, ale... Kurzy jsou nepoměrný určitě. Ale jako nevím, jakou strategii musel pojmout plavec, aby vybodoval Fabša nebo ji ukončil. Protože Fabšo bude prostě víc ten explozivní zápasník. Bude hodně tlačit. Na plavcově straně budou ty zkušenosti, tak já nemyslím, jako kdyby hodně klinčoval a furt to oťukával. Za mě to lokty by byly cesta, protože když ho otevře, tak ten zápas končí, aniž by ho vypnul, protože Fabšo má tvrdou palici. Ale plavec je od Masty, nebo trénoval s Mastou i dalšíma, jakoby ten tajský background má jako silnej, takže clinch locket by mohla být cesta podle mě. No. Kurs na plavce je nějak teda 6,5, jsi říkal? 5,90, 5,81, tam mi dává smysl jako toto, počet zahájených kol 1,60. Víc jak 1,5, že se dostanem prostě do druhého kola, tak 1,60 mi přijde jako hezký. To je zajímavý. To je docela to, rozumný. Zápas bude ukončen do 90 sekund od zahájení. 5. Já se zase jako ten, jako Fabšo tam naběhne, ale zase si nemyslím, že by se jako Brťák nechal nějak, že to si s tím počítá, prostě, že to musí přizpůsobit tu taktiku. Hlavně, když máš počítání ještě, že jo. Ještě máš počítání. Jako to není, že kdyby šel na fakt padnout jako úplně čistý. Jak víme, že Fabšo je nebezpečný, to je jasný, ale tam jako explozivní, tvrdý borec. Ale jako to... se zápas dostane do třetího kola, jako 2,55. A to už je takový větší risk, to druhý kolo vyšlo. To druhý kolo mi přijde rozumný docela, jako tam si myslím, že by to mohlo. Jo, tak 1,6 je to. No tady je totiž sázka, že bude zápas ukončen na body za 3,30. A to už se mi spíš jako jeví vyplatit. Bych čekal, že to bude stoupat víc teda napříč kolama, ty body. No právě. To. Protože jako druhý kolo už je takový, kdy se hodně odchýlíš od strategie, většinou už si dostával bídu v prvním třeba. No. Jakože v tom prvním ještě je to trochu svázanější, očukaj si a uběhne ti minimálně minutka, minutka a půl. Že jo, už není tak dlouho do konce kola, ale to druhý, tam bych se bál. Když už by trošku. Si chtěl zariskovat, tak nedávat to na body, ale dát to, že se to dostane do toho třetího za 2,55. Takový vhodný kompromis. No. A hlavní zápas Avramovič versus Dětelinka. Dětelinka je novou akvizicí RFA. Mr. Comeback. Jednou z nejčerstvějších, který se bude dál posilovat. Boris se nechal slyšet, že by tam měl být nějaký bojovníci s UFC zkušenostma plus nějaký jedno větší jméno, který bude rezonovat na domácí scéně. Máme nějaký indicie, ale, uvidíme. Tak ten by se zrovna jako do RFA hodil, si myslím. Jako nějaký postojový bitvy, ale zase myslím, že Kareš půjde trošku jinou cestou, jestli vůbec. A navíc má toho Vondráčka, že ještě domluvenýho na tom, na cestě. No, Cvernu, vlastně, no. Tady má fotku na Tapology a tady na tom plakátu. To je něco jako Omari Achmedov, když jsem viděl nějaký srovnání, jak vypadal dřív. Ten vypadal, že zabil člověka. No, jak když zažil světovou válku, nebo nevím, prostě úplně jiný člověk dřív a teď. No, tak Avramovič v posledním utkání vyhrál na body a zlomil tím šňůru 4 proher. Šel s Maxem Limou, s kterým šel Štrbák na tom. Na oktagonu, na Prime, myslím nějaký. Aha. Jo. Počkej, Max Limo. To byl... A šel s Tatem Primérou. Oktagon Prime 2, no. A Tata Priméra s ním šel s Avramovičem. Propadl to je? Prohrál Avramovič. Jo. Na prohru. Na prohru, okay. A to je vždycky ještě Spain Regional, že prostě ani nenapíšou, jaká no, organizace, no. Okay. To jsou starý český zápasy, že? To já porazil Daniela Skibinského, to je. No, každopádně jako nečekáme asi moc jiný průběh, než Dětelinkovo vítězství. Kurzové. To bude taky. Já vím, je to jasný, že to jako jenom... 1.07, 1.09. Avramovič je 6.11. A tady bych jako, já bych ho jako toho Avramoviče
nezavrhoval tolik. Jako až tak na ten kurz, jako 6.11 mi přijde moc, tyhle Dětělinka teď že jo, přes rok stál. Ale on dva roky, ale. Co? Má 2020 poslední. No jasně, no. Hmm. A jako, že ten kurz, jako, kdyby tam bylo 1.20 na Dětělinku a no tam toho 5, teda, tak mi to přijde. Že tady ty kurzy jako pod 1.10 už jsou hrozně degradující a to samý je u toho Brože. S Horvátem. Nebo myslíš to novýho? No, s tím novým, no. Jo, tak je to to. S Horvátem na něj bylo 1.25 právě, no, na Brože. No, ne, jak Milan krom toho zápasu, že ho zvémlou, což prostě jako sám přiznal, že nezvlád i psychicky a to, tak ty výkony předtím byly parádní, to byly podle mě samý finiše v prvním kole, jestli se dobře pamatuju. Jo, jako to jako hrozně šikovný borec. Takže na to se těším a... Tady možná Dětělinka Milan v prvním kole, 1.75. Tak to není zase tak úplně to nereálný třeba, když jako víme, že to umí rozjet. Vybalí to a i kdyby to vzal na zem, tak je tam spíš finisher, než že byl nějak tak strategický. Tak to docela to, sympaticky. Na to, kolik těch ukončení v prvním kole má Milan, tak to, se nemusí. To by tam šlo. No. 12-12, dobrobrali jsme, co jsme chtěli. Máme nějaký novinky? Máme velkou novinku, teda s Bledou samozřejmě. Že jde do Contendru, což už nějakou dobu kolovalo a tak nějak to různě to lítalo a teď je to oficiálně potvrzený, měnila se tam soupeřka, proto se to asi natahovalo. Půjde nakonec teda 9. a 7. 6. 6. září, týden po Matějovi, původně měli dokonce spolu na kartě, což by pro Janders bylo pěkný. Takže jak to Andrej udělá, viď? Jako, ne, asi tam zůstane, já si myslím. Spíš jako Terka, jestli tam poletí třeba o týden dřív. Což může být jako rozumný. Já bych to, jeho pedy, já jsem to viděl tohle stane asi. Medúza stará. Připrav se, hrajem. Aleš mě chulka to, nebo jak se jo. Ne, asi tam, jako už říkám, to ukazovali, předtím jsem to neznal, jestli se ptáš. Čekám, že poletí všichni, protože že jo, půjde Matěj a týden později Terka, tak to bude asi takový jako výlet větší pro Jandra Indres a ví soupeřku, je to ta Korea. Taky. S tím, že předtím, počkej, není to Maja? Ale má na 2-4 jména brazilský, jako vím, že to končí Kohe a si to pamatuju podle Beč, ale jinak jako, asi se můžeme mít pravdu relativně všichni čtyři, když jsme nějaký jméno, takže. A má to 6-0-1, jednu remízu, taky neporažená, jako tak nějaký ten trend těch kontendrů, že tam jsou většinou neporažený bojovnice, ale při srovnání jako té kvality těch soupeřek, tak přece jenom mi přijde, že Tereza jako měla jako těžší soupeřky, že celkový skóre těch soupeřek té brazilky je záporný, ale to nic neznamená, prostě na tím začátku té kariéry se ty holky budujou, takže tomu bych úplně nepřikládal důraz a vůbec bych to neodsuzoval, ale zase zároveň si myslím, že jako Tereza má velkou šanci se prosadit. A... Právě původní soupeřka, úplně původní, měla by Maria Silva, která měla v tu dobu 7-0. A jak byla Evelina Wozniak tady s Magdou Šormovou v oktagonu, tak Wozniak potom šla do Braveu, tam vyhrála zápas na koleno na tělo a dostala kontrakt do Aresu. A tam právě narazila na tu Mariu Silvu a s tou Wozniak poprvé padla. Takže jako to měla být terčená soupeřka, ta její přemožitelka. Která byla jako kvalitní, teď jo, má teda už 8-0, ale to se tak, od toho se tak nějak odstoupilo nebo upustilo. No a je zajímavý, že jako Terku jsou ty soupeřky ochotní odmítat, i když je to prostě životní příležitost pro ně. Že se kouknou na ten rekord a kouknou se, jak zápasí a nechce se jim do toho, byť je to v kontendru. Takže ty změny byly na základě toho, že nechtěli jít ty soupeřky? Pravděpodobně, prostě, že to odmítla jejich strana. No. To nechci tvrdit, že by se někdo bál, to asi ne, když jde o takovouhle příležitost, ale... A rozmýšlej si to pečlivěji, tak, no. Že jo. Že třeba jako zvolej jiný krok a do toho kontendru až někdy. Furt jako je to zápas, kde ti jde jako v podstatě vohodně. No. A když se tam prohraješ rozdílem třídy, tak už ti nemusí někdy zavolat. No. To je dobrá novinka. No, tak to jako tenhle rok vypadá zajímavě pro domácí MMA. A... Ideálně, kdybychom měli tyjo, první týden v září další dva zástupce v UFC, tak úplně ideální situace. Takže to je jedna z těch největších novinek a já to tady ještě projedu, jestli něco, co jsme tady... Jo, Survivor zápas musíme probrat samozřejmě, tak se do toho pust, ty jsi show sledoval pečlivě. Tak jo, utká se, pojď. Adam s Natanem? Adam s Natanem, no.
oba dva jako vypadli v průběhu, nedostali se do sloučení, takže... Tak Natan tam nějak skolaboval hrozně, že? Natan tam skolaboval, ten musel odstoupit. Adam, ale ten byl tak ukecaný, až tam začal všechny srát. No ne, začal, ten začal srát už od začátku, že jo, takže... Teď jak tam byl ten poslední díl a dávali tam ty rekapitulace a teď tam mluvil Adam a oni to jako zrychlili a hrozně tam seděli, jakože furt mlel a teď to zastavili a občas jsem někdy ukecaný. No, jako k tomu se asi ještě dostaneme tady k tomu zápasu. To... Má to být v září, ne, někdy? Mm-hmm. A kluci začíná trénovat teda teď, jakože nikdy to nedělali a teď začíná trénovat. Tak Natan je bývalý fotbalista. A profesionální účastník reality show, tam je obsáno jako povolání, zatímco Adam je tesař. Ale hrál třetí ligu v Itálii i ve Španělsku, takže jako... Sportovní talent tam nějaký je. Asi jo, no. A proti uměleckému truhláři. Víš, který šampion rozkopával všem nohy, je bývalý fotbalista? Nemám tuchu. Aldo. No jo, vlastně. Yes. Má hodně rád fotbal, no. Fandí Chelsea. Jo, soupeři, ne? No a samozřejmě ten zápas vyvolal rozporuplný, spíš negativní reakce, logicky zase. Samozřejmě já taky osobně jsem si teda jako myslel, že už jako OKTAGON je trošku jako někde jinde, ale zase jako z biznisových hlediska prostě Ondra je spojený s tím Survivorem, ta show prostě se sledovala, ať už se hodnotila jakoliv, tak prostě jako tu pozornost... By byl dobrý krok to dát na YouTubeovej prelim. Pozornost jako měla, jo, ale jako, ale zase jako když to bude jeden zápas, teďkon ty lidi na to nadávají, ale stejně se na to budou zase dívat, to je prostě takový to přesně, jak jsme se o tom bavili minule s tím Clash a tohleto, to je jako... Prostě stejná situace vlastně, jako OKTAGON cítí, že může oslovit nějakou další bublinu lidí, tyhle ty lidi jsou sledovaný, přitáhne to nový fanoušky, zase OKTAGON navíc umí jako to zpracovat už, udělá ten projekt celý, budeme sledovat tu cestu, ukážou ti prostě ten příběh a tohle to samozřejmě se bude jako nafokovat víc, než to v reálu je, ale jako konec konců, jako, tak co, když jako, bude to jeden zápas a když tě nezajímá, tak si aspoň může skočit pro pivko na turnaji nebo na záchod, což většinou máš i problém, tyjo, protože to jede za sebou relativně a jsou fronty, tak jako hele, nezajímá tě to, tak nemusíš to vidět, nemusíš to sledovat, to bude na OKTAGON TV, samozřejmě se tomu nějaká pozornost věnovat bude, ale říkám, jako, pokud si to nezajímá, tak to přejdeš a já jsem za to vlastně rád, protože to vlastně jako potvrzuje to, co já jsem říkal, a je to taková moje unokarta, jako když někdo bude dávat, protože to má prostor, tak řeknu, že organizace s aspiracema být jako top 5 s expanzí do Německa a tak dále, prostě má taky zapotřebí tohleto dělat, protože prostě ty lidi to nějakým způsobem chtějí, takže jako já jsem vlastně za to rád, že mi to dává nějaký jako argument prostě. A říkám, z biznesového hlediska to prostě zase je další jenom krok chytrý od OKTAGONu, který jako přitáhne nový lidi a říkám, teď se na to nadává a pak stejně to bude mít jako čísla, aby ještě ví, jak to dopadne, zvláště lidi, kteří sledovali Survivora, tak to budou chtít vědět a takže to prostě takhle je. Pak jenom tady v té tabule uniklý, nebo pak se to začalo potvrzovat, že vlastně Ankalaev jde se Smithem, Hilde se Santosem a Krylov jde s Gustafsonem, to už se jako vědělo, takže takový zápasy v rámci polotěžký váhy, hezky se rozhejbe ta polotěžká váha, vlastně, že jo, titulák Jirka, je tam Rakic a pak tyhle ty zápasy těch bojovníků, kteří jsou relativně na těch pozicích pod tím, takže tam to bude hodně, hodně živý, polotěžká váha. A pak už tady, tyjo, tak nějak jsme všechno probíral, nenapadá mě nějaká úplně jako novinka zásadní. To už jsem dole, jako to už jsme to... Jole. No pátě něco. Peris Bilgram, ty vole. To je zápas? Věčnej, víš? Co to je? Už jenom čekám, jak to dopovíte. Teď to musím ještě natáhnout, tak do Auto Areny už zbývá 4000 lístků. Na Underground, já vím. Ještě čas mám. Schova, zakrývej své potřeby za šlechetnost, ty hlá pomoc kamarádovi. A já končím, už tady nic tady není, takže... Asi máme hotovo. Co jsi jedl tenhle týden? Měl jsem výborný tacos přes víkend. Úplně brutalita, já jsem měl lepší určitě než on. Takže měl jsem takový víkend zase to, cheatovej. A ještě nám něco řekni z tvýho víkendu. Z mýho víkendu? Makali jsme, dal jsem si tequilu, byla dobrá. Včera jsme natírali kameny. Existuje normálně nátěr na kameny, že když tam natříš, tak vypadá jak mokrý. Takže ve stodole jsme natírali
stěnu a víš, jak jsou hezký, kameny hezčí, když jsou mokrý. Ty bych prostě ti dal lavičky, aby všichni... Když někdy najdeš kámen a jezdí, že pak když jsem byl malý, jsem našel hezký kámen, když usnul, tak to bylo na hovno. Tak prostě je nátě, prostě lak, že jo, nějaký, a prostě na kameny, natřeš to a ona ta barva vyleze a jsou jakoby vybrají furt mokře. A sponsoring, že jo. Takže již ne. Jak se jmenuje firma, která vyrábí takový parádní lak. Nepamatuju se to, ale... Takže to, takže u kámoši jsme s velebojem Storilu, která byla nevyužitá, když to bude jako jakoby hospoda, takže moc jaký moc pěkný. No. Ne, tak ty se motáš všude okolo těch projektů hospodský. No a ne, to je všechno jenom. Skalní fanoušci můžou Pájovi vypsat o místo na sledovačku na Jirku, bude to teda u metra Křižíkova hned, takže si myslím, že je to takový výhodný místo, naproti tomu, když jsme dělali na okraji Prahy, že tady tu sledovačku určitě, no, Reinders. Je to v centru. No, chtěli bychom tam dostat tak 40-50 lidí, aby to bylo optimální, ale spíš jako fakt ze začátku dáme jako přednostní právo těm lidí, co jsou třeba na Hero Hero, nebo který víme, že sledují dlouhodobě. A s těma se i rádi prostě sejdem, že chceš mít prostě ohlídaný, aby tam přišli normální lidi, protože když se jako 5 hodin koukáš na násilí a do toho chlastáš, tak se v tobě může probudit to nejhorší, jak tam chceš mít prostě ověřený jenom. Jo, taky ty nejznámější tváře plus nějaký bojovníci, myslím, že by mohli třeba dopadnout. Chceme pína z diskuze, že by se někdo... Toho, jak píše všechno kapslokem a začíná hele mladej. A toho člověka chci poznat. Za 200 se můžete vyfotit s Pavlem Trbuškem, plus vám dá autogram. Okay. Bude tam fotokoutek. Ne, figurína Pavla Trbuška, kdyby nechtěl přijít. A je to jednomluvný, takže to je jako restaurace, tak ještě řešíme, že by fakt tam bylo nějaké občerstvení, pití a takovéhle věci, že by to bylo zajištěné. Nějak pak sladíme, kdo se jako bude chtít převážně pít a měli bychom tam jít doma přes noc obsluhu a všechno v pohodě i kuchaře, takže... Pivo by mělo být v pohodě. Pavla Bartka. Všichni otravují z jídla ve 2 hodiny už a všichni domů. Takže stejky ze šlehačkou a podobný parádek. Takže tam bude mít nějaký servis, takže by to mohlo být takový jako na úrovni hezky. Steak Kalifornie tam bude nejschudnější, ale kuře z broskví. To je to dobrý to. Kdo z vás to neje? Ty krávo, teď jsem viděl po Reich a byl v nějaký restauraci a úplně tam viděl. Ty vole, kapr s nivou, tak jsem hned objednal. Úplně, že jo, to je prostě pravidlo, že nemáš dávat sír na rybu, že jo, vůbec, ale kapr s nivou. To bylo, jak hodil to misku do toho lasera, ne? V nějakým díle bylo, že tam byl nějaký ty rybárně a vzal to prostě a mrdnul tam. Fakt se někdy divíš, ty vole, co se děje v restauracích. A že ještě, že si prostě dej přihlášku do toho a pak on tam přijde a oni mají pneumatiku v kuchyni, vole. A takovýhle věci prostě, že... Ale špatná reklama, taky reklama, víc se o tobě. Na tom dělal kariéru, brazáku, taky reklama. Přesně. A ještě jak to vyhlašují na ty tiskovce Clashe. Kluk s kamením! A vole, rošťák, nevím jak ani. Svobík. Ty krávo. No, asi tímto bychom to ukončili, protože určitě na vrcholu se má končit, Clash of the Stars nepřekonáme. Tak děkujeme za pozornost. Kdo jste ještě neviděl podcast s Davidem? S Davidem Hořákem, tak se opustil, je hrozně fajn. A vidíme se příští týden teda. Tak, po RFA, UFC a budeme znát vyzývatele pro šampiona po těžký váhy nejspíš. Tak jo, díky za pozornost. Ještě za... něco, ještě máš něco na srdci? Nějaký rozloučení? No. Na srdci ne, mám něco v kalhotech. Jsme venku, tímhle srdečka bude mokrá. No, odběr lanko. On ten blb to prostě nedá. Odběr lanko zvoneček, no. Ano. Tak to jsme skončili na absolutním dně.